neslyšel. A jsme live, dámy a pánové. A? To jsi nečekal, co? Hello there! Vůbec tak ještě rychle si ověříme, že všichni jsme vidět, všichni jsme slyšet. Hello, motherfuckers. Kouška sviden. To je kouška. Proč se to koušete stalo? Koušete to. Pálka. Fakt se zvukem. Znělka byla se zvukem, to je pozitivní. Znělka byla se zvukem, nice. Jo, tak to streamuju já, že? Tak to je jasný, no. Já jsem právě přemýšlel, kdo streamuje a... Aspoň jistota, že zase rejdneme někoho, kdo tady není, viď? Má pravdu. To dělá i on jako, takže... Ne, to dělám jenom já. Teďka jsem naposledy jsem rejdoval NCTho, myslím, ale zase byl taky offline, no. To se vyplatí rejdovat takové hráči. Já bych chtěl říct, že... Tak já si musím upravit vlasy. Máš to světlo, nebo to je ještě slunce? Slunce. Fakt. Amo, ještě svítí. Hele, my v Praze normálně jsme se ho objednali, oni nám ho totiž přivázeli asi 10 let a už je tady konečně. To je jiné časové pásmo vlastně z Praha. Hele, až se tak všichni prostě jako vykecáme, tak já bych chtěl všechny pozdravit v chatu. Ahoj lidi. Ahoj, no pozdravujte. Děkuju, že jste přišli se na nás podívat dneska. Ahoj. A když už jsem teda u vítání lidí, tak ještě bych chtěl přivítat i Flowy. Děkuju, že se na nás přišla podívat dneska. Já jsem jako si úplně říkala, že přijdu podívat do chatu, ale pozvala jste mě sem z nějakého neznámého důvodu, takže budu koukat z druhé strany na vás. Nice. Okay. Děkuji za pozvání. My jsme takhle chtěli to tady trošku obzvláštnit dneska. A ještě mi chybí jeden text u Vojty, takže musím ještě upravovat chvíli text. U Vojty? Mm-hmm. Já to zvládnu sám. Jak se jmenuje tvoje postava, Vojto? Mé jméno je Cecimil von Sessler, drahý příteli. Cecimil? Cecimil, můžeš říkat Cecimil, je to C, však já většinou nedokážu říkat sískávky, takže říkám Cecimil. Takže Cecimil von... Sessler, a to už je SS. A je tam von nebo tam není? Je tam v každém méně říše je von, když je to šlechtic. Přece. Až na to, že ne? To bys měl vědět. Akorát, že vůbec. Příteli. Sessler, je to se třemi S. To je debil, tak já to zase nevím. S tím, že první je na začátku a dvě jsou uprostřed. Já bych to hodila ještě jedno navíc, nešetři ty z SK. Jo, tam tak daj dvě. Věcná. Co chceš? Nemáš slovo. Chtěl jsem poděkovat Láďovi, že je náš nový cizinec. Nebo nový follow a my jsme se ani nevšimli a my se tady dohadujeme. Hoj. Jo, se tady hádáte, vole. Vítej. No počkej, u nás, vítej. Já už všechno tady zadržel. Hele, já to asi vyhodím z okna, ale... Cecimil von Sessler. Cecimil von Sessler. Vojta. Totiž neříkáte správným tónem. Ale dojdem. No, Láďa. Čau, Láďo. Jo, fikat, všichni. No, každopádně, dokud tady je strašně ticho na to, že je dneska tak významný den D, takže já bych chtěl všem připomenout, že dnešní den se rozjel startovač, kde nás můžete podpořit v tom, abychom mohli vydat svou první knihu, neboli, aby Vojta jakože autor mohl vydat první knihu, napsanou ve Strangerlandu, 250 let od doby, co hrajeme teďka my, jako Burgaš, Kirill a tak dál. Je to tak? Těmadle rukama. To jsou vlastně, takže... to jsou ty ruce. Jo, to jsou tyhle. Jo, hlava, já nevím, kde přesně, teďka vedle mě. Já mám ještě v šuplíku jiný, ale ty by si beru jenom do práce. A děkujeme za sub, Lapinusy, díky moc. Yes. Takže nice. Pokud byste někdo chtěl nějaký náš merch, který tam je taky, samozřejmě, tak skočte na startovač, který s Kaman tady teďka hodil do chatu, jak ho vidím. Skočte tam, podívejte se, jsou tam úžasné pytlíky na kostky, které jsou jako hodně extra. A další věci, jako trička a další noc věci je tam, jak se podívejte. Je to vlastně první možnost koupit si Strangery merch, protože my jsme... A vy nějaký máte už jako doma u sebe? Něco jo, něco ne. Pytlíky máme, pytlíky jsou krásné. Trenýrky Strangery ještě nemáme. Já mám třeba svého Burgaše, kterému jsem podval ruku se sekerou. Tak teďka jsem musí stát ještě příběhově, ale... Ne, nebo jo, tak jo. Já už nemám prst jeden, tak nevím. Tak dělám, no. Na co ruku, když už, hele, vem to celý. Nepař se s tím. Míša, ty máš zítra referát na metrazíně, hezké, pěkné. Myslím si, že já, ty vole.
Míša v chatu. Já jsem jí totiž poslal jednu ze svých knížek, která ještě teda vydaná není a ještě jí to asi nějakou dobu potrvá. Ona si ji přečetla a rozhodla se, že o ní zítra udělá referát ve škole, jo, takže jakoby. Takže už jsi slavný. No, už skoro. Zítra. Gizo mi píše, ahoj Stranger Bobe. Ty vole, to už tady dlouho nebylo. Ahoj Bobe. Ahoj Bobe. No je ty, co ty? Už jsi dohrál s těma nastavení? Jo, všechno je nastavené, všechno je připravené. Dneska jsme trošičku jsem měl jako plaváček dneska, nebudu lhat. Po práci rychle domů, rychle nastartovat, rychle prostě tam šaškovat. A pak teda rychle sem, což neznamená, že nejsem plný energie a připravený na to hodit na vás všechno, co jsme vymysleli. A to je důležité zmínit. Příběh. Jako NPCčka. Prostě tady máš. No a je to na vás vysypu. Ten příběh, který dneska budeme hrát, a to je důležité zmínit, jsme vymysleli s chatem v neděli na streamu. To znamená, kdybyste viděli v chatu, že vám píšou a radí, tak to nečtěte. Protože oni vědí, co za příběh budeme hrát. Někteří. Podvádění, ne? Někteří, co dávají pozor. A to je vlastně všechno. Já jsem to úplně rozjel, kdyby to mělo být nějaká velká věc a on tam za tolik informací není. No. Slabší. Ale zkusil jsi, to se cení. Nebude to úplně všechno, protože ten one shot je připravený na celo odpolední hraní a to my tady nemáme úplně celo odpolední hraní. Já si myslím, že tak jako ta 11. by měla být nějaký strop, protože už jsme starší lidi. A chodíme do práce. No přesně tak, ráno hurá do práce. Takže nějaké věci vystřihneme, ale uvidíme, jakým způsobem se do toho položíte, co vy uděláte a neuděláte, kam vlastně dojdete a nedojdete. Jestli nás život něco naučil, tak to je to, že plánovat nemá smysl. Jo, to dodu. Když se píše, že se omlouvá, že není aktivní na online streamech a že kouká ze záznamu, hele, v pohodě, docházku si nepíšem, jsme rádi, že koukáš aspoň na záznam. Pravda, moment, občas jo. My si občas děláme docházku, upřímně. Pak a zdravíme. A zdravíme Hejna Luka. Ahoj, Hejna Lučka. Hello. To asi odsloví, očividně. Je to jako Hejna Luk? Je to složení jeho jména a příjmení, nebo vám hlát. Můžete hádat. Jmenuji se třeba Hejno Lukáš Hejla. Ne, tak se jmenuje Hejno. Hejno, aha. To je z Brna. To se přiznám, že bych si asi netypl. Je to Hejna Luk, já jsem to četl jako Hejna Luk, takže mi to přišlo jako, že Hejna Luk. Yeah. Tertulus je tady po dlouhé době. Já tady vidím spoustu men, co jsme už nějakou chvíli neviděli, že se přišli na nás po delší době podívat. No konečně můžete do toho seznamu napsat, jako zase byl tady, prostě konec a absence, dobrý, přítomen. Pět bodů docházky, ano. Dostáváte plus 5. Sukubos je tady, Resurrected. Vampire, jasně. O, a s vampírem jsme to psali, ten quest. A dokonce i Žába pomáhal s psaním questu a jsou tady, takže to mám radost. Je, ty máš problém. Kirajela Borgaš se mi zdají tiší než Artemia na Flowey. To je správně, my totiž jenom prostě víc křičíme. Ne, já Michala stlumuju, protože on mi vždycky kecá do hry, když hrajem. Teď to zkus. Halo? Halo? 20% víc. A Flowey taky stlumuje. Hele, to jsou víc. Jo, já jsem asi to. A já mám... Halo, tak bude daleko mám mikrofon. To bude. Máš ten mikrofon vůbec? Máš dole mikrofon? Jak je to dobrý, nebo to není dobrý? Co? Jaký mikrofon? Flow, jestli má mikrofon dole nebo nahoře někde. Jo. Budu mlčení přes sebe a teďka budem mladit, jo? Jdem mladit. Mlčení přes sebe. Je ty. Jak jinak chat zjistí, že to je jako... Je to lepší, než to bylo. Když tak jsem schopný to ještě změnit. Kdyby jsme to potřebovali víc ještě, tak si řekněte, jsem schopný jim ještě nahulit. Nahulit? Nebudem hulit. Já jsem si kvůli vám koupil hru na Steam s tím, že si někdy zahrajem. To jsem zvědavý, co to bylo za hru. My vždycky každou hrajem jen jednou. Vůbec jim nevěřte, já jsem si kvůli vám koupil hru asi za 30 euro prostě. Hráli jsme ji přesně jednou. Co to bylo? Chivalry, jak tam běháš s tím mečem a skákáš do lidí. Když jsem to hrál, já jsem dostal palcátem do hlavy a od týdne bychom nehráli. A zdravím Morny69, máme tady nového cizince. Vítej. Vítej mezi dvakrát. Musíme si udělat nějakou catchphrase vždycky. Jo, třeba vítej. To byla catchphrase, kámo.
To bylo skvělý, ty. To bylo úplně na Tinder, kámo. Jako já bych za to bych, to bych si koupil prostě jako marketingový heslo, nebo od tebe. Když někdo přijdeš, tak mu řekneš vítej, já si myslím, že to je jako catchphrase něco. Je pravda, že to vystihuje vlastně všechno, co potřebujeme? Ale bychom, když jsme Strangers and Dragons, tak bychom mohli říkat vzlítej. Ty krávo. Wow. Oh. Není ten kluk spisovatel, není ten kluk spisovatel. To už opravdu jako jo. To je prostě vyšší dívčina. Olgon dedaroval předplatné Gisovi. Po delší době teda koukám, tady je 27 dárkových předplatných. Ty krásu, Olgondet. Hustě ty. On se toho nebojí vůbec. Vůbec se toho nebojí. Na Slovensku mají eura, že jo, tak tam to jede. No jasně, no, není jak u nás. To je pravda. Hele, já si otevřu pivo asi. Si myslím, že je ten čas. Oh, klidně můžeš, no. Jako vůbec tady netlacháme prázdnou slámu, že jo. Dáme si jedno ASMR. Ty jsi to neodevřel jako? Jakože na první... Dobře. Kdyby do toho Vojta nekecal, tak by to bylo fajn. Protože nemůžu najít otvírák, já jsem ho někde uložil. Já mám tady tušku, kdyby vás to zajímalo. Já vím, že vás to nezajímá, ale přesto jsem vám ji ukázal. Sekáš se? Mám tušku, která mám do pořádku. Já se nemůžu sekat. Neseká, mě se neseká. Vidíš? Aha. Dobře. A přišel jenom kvalitu, ale to tím Discordem, to je fakt strašný to. Já teda vidím u tebe špatnou kvalitu. U mě? Jo. To není možné. Chcete se navážit do mý kvality? Já se můžu navíc do tý vaší. Já vidím jednoho dobře, ale Flowy a Vojtu špatně. Jestli mě nestavuje. No, jo, já se snažím nastavit, ale to je fakt úplně... Teď je lepší. Já se musím podívat, kde vás mám vlastně, abych dokázal s váma mluvit, moment. Vojta si prysyká, říká Koky. A to je blbost. Asi taky, myslím, to nemůže být pravda. Jako já nevím, no, to je tak, když si prostě koupíš full HDčkovou kameru a pak to streamuješ přes Discord prostě 640x480, ne? Tak moment, já zjistím, kde jste. Takže, moment. Michal a Yeti má lepší obraz, yes! Ne, to je blbost. Ale česká družina se nezapře. Přesně tak. Mám kameru, která má asi 28 let. Že tamhle je Jan, tamhle je Boží. Boží, Jan. Ne, Boží jsi, Jan. Jsi. Vítáme tě v 7. regimentu, to je dobrý catchphrase. A, taky dobrý. Píše Lapinus. No počkej, Jan. Už to píš, že budu hrát. Já musím ty alerty namluvit Bertramově hlase nebo něco, až bude čas. Ale Bertram nemá nikdo rád, ty vole. Aha, akorát, že vůbec. Já mám rád. Já to musím namluvit, jenom že já nevím, jak se to dělá, že tam pak jsou nějaké úplně jako ty alerty a tak, a to já vůbec nevím, se to nechce. Skamané, seš tu? To jsme moc boomři na takové věci. My jsme na to boomři. Sami jste humři. Humři. Vy jste říkali boomři, to já do dneška nevím, co to znamená. Pokud nevíš, co znamená boomer, tak to přesně znamená, že jsi boomer, kámo. Já se to nestydím, jako. Už 3 roky na táboře chodím a děti chodí, běhají a říkají boomer. Nejsi náhradný mladší z těchto ty skupiny? To asi seš, no. Ne, jo. Zoomr! Či Vojta je nejmladší? Nevím, co znamená. To se prý hodně seká. Vojta se tak řekni přítelkyni, ať se nedělá na to porno online, ty vole. Já nevím, co s tím, přátelé. Michal instantně zalitoval, jen to řekl. Jako, to je prostě... Michal, to nedává, no. Nedám. Se omlouvám. Ach já. Že se omlouvám, že to nebylo myšleno jako nějak špatně. A no, bohužel, jakoby už se to stalo, už to. A je to blbý? No. To nejde odestát. Tak já si to odečtu ze svého platu. Jo, odečti si to ze svého dluhu. Ty vole, Finan daruje 5 příplatných. What? Pěkně, děkuji moc, Finane. Nebo Finane. Nesmí se to, já se omlouvám. Taky se omlouvám, nebo to. Který se neomlouvá. A on má sluchátka, i to nemůže vědět ani, co říká. On se dívá určitě. A dívá, no. To je hezký. Já to můžu říct dopředu, ale nemůžu. Mohl to říct, no. Nevadí. Tyhle, člověk bych chtěl hrát a tady se nám rozjíždí Hype Train. Tak, jo, tak hej na luk taky. Děkujem. Díky. Třetí úrovně už. Nikdy díky. My budeme muset začít předávat smajlíky asi, no. Naštěstí jich máme. Máme, ale sázejte to tam teda, tak my si ještě dáme chill. Já se zkusím rozpohybovat nějak. Já nevím, jak to poznám. Nějakou říkanku? Rubl, dolar, rybra? Pudr, pudr. Je strašně těžký. Pudr, pudr, pudr.
prdl pudr. Pudr prdl, prdl pudr. Pudl prdl pudr. Pudl prdl pudr. Ty krávo. Pudl prdl pudr. Já bych se tím mohl prdl pudr. Já pudl, to prdl pudr. To je fakt těžký, fakt je to těžký. Yeah. Pudl prdl pudr. Kvalita. Míša se ptá, co to... Děkuji. Na medaily, kamaráde. Míša se ptá, co to vlastně je. Je to... Je to přispění... Přispění... Ty vole, finen, dalších pět přeplatných. Dokonce, já jsem dostal přeplatné. Dokonce Borgaš dostal přeplatné. Ty nemáš přeplatné našeho... Děláš si prdel, kámo. Borgaš je ostuda, normálně. Čekám, až mi někdo dá, vole, tak jako jsem se... Nikdo ti nic nedá. Víš, bez světě, že nikdo nic nedá, přesně tak. Konečně můžu používat svůj smalík. Jo, už tam dávám. Plásk. Děcka, pošlete lásku Fíněnovi do chatu. Jo, ukážu, podporej. Děkujem strašně moc, tyjo. Já jsem chtěl podporej. Já nemůžu poslat smalík. Proč nemůžu já posílat smalíky? Je možné, že já nemám přeplat. Ne, já jsem lednutý za Strangery, já musím mít. Mordne 65, nazdar. Není tady strašně moc lidí, kteří tady nechodí normálně. Ježe. Já nevím, co se dneska děje. Vítejte, no začal nám startovat. No to bylo dneska vlastně. To je ještě pořád dneska. Já si to vůbec to nezmiňuješ, tak jsem na to skoro zapomněl. Já, no právě, no to zmiňuje Skaman hodně v chatu, ale prostě jo. Já si myslím, že to je třeba věc, na kterou bychom neměli vůbec zapomínat, jako, že to je docela jako velká věc. Je. A ještě mi napadá Feanen, pokud se to takhle čte, pokud jsi u nás na Discordu, tak určitě napiš a dostaneš tam roli Twitch stěnky, tak aby jsme to mohli nějakým způsobem na Discordu ocenit. Co to bylo, Vojto, ty máš 30 už? Já jsem se já mám 30, no. Fakt? Jsem se letos přehoupil přes tu... Jsem se letos přehoupil přes tu váhavou hranici prostě a rozhodl jsem se, že už je na čas, abych byl dospělý. To znamená, začínám si volat k doktorům sám, už mi to nedělá maminka, jo, prostě už jsem se přesunul, že jo, z jednoho pokoje do druhého, prostě už nespím s rodičema prostě v jedné místnosti a tak, no. Jak tohle to zvládáš? Já mám narozený 30. za týden a právě vůbec nevím, jak se takhle jako odsamostatně od rodičů a přejít do jiné místnosti, tak... Je to těžký, jako by musíš jako nad tím hodně dlouho. Víš, že zvládneš spát celou noc? Já jsem si to zatím rozfázoval, já si prostě dávám budík co 20 minut a prostě vždycky volám mamince a říkám, ještě pořád jakoby můžu, no. Mě rozdělá z toho, že jsem přestalo kojit, jako asi třeba před třema rokama, to mi přišlo jako fakt ulítlý, ale tak rozumím, no. Je to její rozhodnutí. Je to přesun, jako no. Resurrected za další předplatné, že vám do toho tak skáču, omlouvám se. Je to zajímavá debata, je důležitá. My jsme to, no. Když pro mě už ta debata není zajímavá, jako v mojich 33 letech, už to už prostě jsou 3 roky, to už... A pro mě už vůbec, no. Pamatuju, jako. Ty už jsi dědeček takový vlastně, no. My mladý. Život dědeček. Se hrozně zrychluje. Mně přijde, že život se fakt hrozně zrychluje a po té 30 už to fakt letí úplně šupem. Že do té 30 ještě tak stejný. Jako čekáš, víš, to říkáš si úplně, jo, jaký to bude od vás, a pak už to jenom letí, už se jenom zombík, co čeká nakonec všech ty kámo. What the fuck? Ty nám vůbec nepomáháš. To nemůžeš dělat. Připravte se na krizi středního věku. Já jsem si chtěl koupit motorku, bohužel pak jsem viděl svůj účet, tak jsem si koupil koloběžku. A prožívám krizi středního věku na koloběžce. Na koloběžce. Ale zase elektronická, to je jak motorka skoro, že jo? Je, že tak... jsem si udělal účes z 90. Abych trošičku tak proto... jako... No jasně, víš, co bych dal za elektrickou koloběžku, když mi bylo 5, tyjo? Ne, protože kdyby měl kabriolet, jako každý člověk, co má takovouhle krizi, tak mu to prostě vítr udělá sám, ale protože má jenom koloběžku, tak to musí dělat průčo. Takový účes. Dává to Fin, dalších 5 připlatných, jako... Dík, no. Děkujeme mnohokrát, my to neumíme, musíte se nám to omluvit. My na to nejsme zvyklí totiž vůbec. My tohle nezvládáme vůbec. Jo, napište jim, kde se mají chovat, kurník. K nám bude přišlo hrozně moc emocí prostě a úplně je to úplně. Jako dneska těch emocí je přehršel, bych řekl, až. Já mám až tady takhle. Ono to vypadá, že my si toho nevážíme, ale to je proto, že my na to vůbec nejsme zvyklí a my vůbec nevíme, jak reagovat na něco takového, protože nám se to neděje. Můžeme si udělat takový jako sezení a naučit se to. Jo. Tak Flowy by nám o tom mohla povídat, ne? Tato zrovna. Flowy, ukaž nadšení. Ukaž nadšení, no. Ne, hele, jako takhle zdarma to nedělám, hoši. Tak zase můžeš si s náma zahrát, klidně za to? Hele, já ti za to dám tady svíčky. Dalších 5 předplatných, hele. Tertulus. Kluci, máte šanci, provejte nadšení. Ježišmarja, podpůj si, děkuji moc, je to perfektní, děkujeme, že jsi podpořil náš kanál a... Superlativy, výborně.
Jo, perfektně. Jsi šikovný kluk a děkujem ti moc. Tak? Jsi šikovný kluk. Jsi šikovný kluk. Ale jako poslala bych tam třeba jako aspoň jedno to udělané srdíčko s rukou. Umíme to? Jo, tak. Jo, takové, aha. To jsme dělali, to jsme dělali ještě v tom videu a pak už jsme to nikdy neudělali. No. Počkej, ty. Vymyslíme si něco lepšího, počkej. Ten hákový kříž rukama? Udělej Bertrama. No, můžeme salutovat jako Bertram. Já mluvím žirafu. To je, počkej, já to nejde dělat, když nejsme na stůl. Musíš položit. Oh, děkovací žirafa. Jo. Nebo Michael perfecti. Jackson, takové to jako... Breakdance. OK, OK. Já si myslím, že to by mohlo být náš nový... Jak to dělal? Bože, viděl jste to všichni? Klipněte si to, udělejte to pomalu. Na to mám patent ukradený. Já chci jít ještě jednoho Jacksona. Sukubus. Počkej, tak budu dělat jenom za peníze, víš? Jo, to je Jackson. No. To je pětisabový Jackson jenom. Vojto, pošli sáb a dostaneš. Sukubus, nechoď nikam, my budeme hrát. My budeme hrát, my jsme chtěli. Tak jo, jdeme hrát. Kde je PJ vlastně? Taky choj. Tyhle, dejte mě jenom 20 vteřin, já si přinesu kapesník a jdu na to. Pohodě. Prostě těžký tohle tady. To je materiál, no prostě, s tímhle se tady mám pak něco dělat. Tak, ten je ty jeden, je ti nízno. Musím, neodcházej, my budeme hrát. Jinouk, já nevím, co se ti stalo, ale opět moc krát děkujeme za další 5 předplatných pro všechny, co tady asi jsou dneska. Nice. Artemian dostal sub. Nice, konečně. Je to tak ostudit. Konečně můžeš. Já jsem nevěděl, jak se to dělá. Já jsem tiž nový. Já jsem boomer. Okay. Ultimátní výmluva určitě. Máme tady jednoho Michael Jacksona pro Hina Luka. Pět Michael Jacksonů. Jednoho Michael Jacksona. OK, tak ještě teda jednou a pomalu, aby to bylo jasné. Pak musíme hrát, ale. A pak, přesně tak, a pak jdeme hrát. Ale Michaela. Udělám ho pěkně a uděláme to nablíž, jakože... Tak pro tebe jinouku! Ty vole, tak wow. Perfektní. Tak. Mohl bys ještě sahat na mezi noží? Jakože nějak to... No, já to dopiluju za dalšího streamu třeba. A to, já si musím připadit na Cicimila. Dobré, tak. Že, tak jdeme na to. Já si to tady neudělám. To už jako rám, jo? Nebo... Nevím, přesně jako tak, jdeme na to. Ještě tady vidím sub pro Flowly a to už jste určitě komentovali, že jo? Já jsem si poděkovala. Já jsem děkoval za tebe, pozor. Dobře, jsem děkoval. Dobře. Tak, už se čete, vykašlete se na suby, jdeme hrát. Klidně posílejte dál a dívejte se, jak budeme hrát. Jo, to zvládne, necháme se rušit tím. Zvládneme teď musíme jít přímo do hry. Tak. Náš příběh dneska nás zavede na jih od místa, kde obvykle Strangeri hrajou. Podíváme se do říše, kde probíhala kampaň těch zlých. A posledních pár týdnů bylo opravdu deštivých. Bylo to takové nic moc počasí. A vy, jakožto skupina, už se znáte, nějakou dobu spolu cestujete, jste se snažili získat někde nějakou práci. Něčím jste si prošli, něco už jste spolu zažili, ale posledních pár týdnů je prostě okurková sezóna. Nic moc se neděje. Do každé vesnice, kam přijdete, tak vám nabídnou, hele, tady můžete posekat nějaké dřevo, tady prostě můžete vzít ovce na pastvu a tady tyhle věci. OK, ale vydělali jste si na polívku, vydělali jste si na přespání, ale nevydělali jste si prostě nic do zálohy. A takovýmhle opruzem už se plachtíte třeba 6 týdnů za sebou. A jeden takovýhle den, stejný jako tyhle ostatní, putujete a chytne vás déšť. Promáčení, unavení, na večer docházíte k místu, které moc dobře znáte. Je to krčma, která je postavená jakoby v půli cesty mezi několika městy. Je to bývalá strážní věž vysoká a kolem té věže
si krčmář jakoby postavil několika patrovou krčmu, která postupně jako rostla, vyvíjela se, nebylo to ze dne na den, ale to místo už je známé. Je to takové poutní místo, kde hodně lidí přespává, je to jako velká krčma dvoupatrová, je to taková jako trošku divočinka, ale je to pěkné místo, které jakoby má nějakou úroveň, lidi ho znají a často se tam jako cestuje. Vy, když vlastně přicházíte dovnitř, tak víte, že po kapsách už máte jenom fakt zbytky říšských mincí, které sotva dají na večeři. O noclehu asi nemůže být úplně řeč, ale přece jenom v bouřce se vám být úplně nechce. A dřív než začneme hrát, tak vás jenom poprosím v rychlosti svoje postavy představit v pár větách. Začneme třeba Michalem, který hraje i Jana. OK. Takže já budu hrát Jana, člověka, válečníka, který má jeden velký vzor. A jeho vzor nebudu napovídat, ale dozvíte se to přímo, jak budu hrát. To se si tačí. Vojto? Lenkové, mé jméno je Cecimil von Sessler. Já jsem krajánek. Ačkoliv mý společníci nemají rádi všechno to opravování a nošení vody a pasení ovcí, tak já se v tom přímo vyžívám. Já si myslím, že člověk by měl velice docenit tyto základní a krásné činnosti. To znamená, já je většinou v tom podporuji. Já opravdu rád nosím totiž vodu od studny k ostatním lidem. Mně to přijde, mě naplňuje, mě to hřeje, když lidé vidí, jak pracujeme. No. Mám veliké dlouhý nos a takové zapadlá očička a hodně bych připomínal šlechtice ze říše, ale to byste byli na omylu, proto jsem se rozhodl, že piluji svůj žargon těch civilistů, teda hospodských. Já zkrátka říkám slovo jako krajánek a jářku a tak. A lenkové. To jsem já. Wow. A Flow? Já dneska vystupuju za Boží. Boží je žena válečnice, její asi 30 a něco, takže už prostě konec života. Je to válečnice, má u sebe ale rezavou motiku, protože je to původně zemědělec. A má s sebou taky kočku, kterou ale moc nechce, ale prostě ta kočka s ní furt chodí. A občas tady prostě jako běhá okolo, ona si moc nevšímá, ale ta kočka vždycky něco sežene k jídlu. No, ale prostě jako kočky mě fakt štvou, kočky jsou úplně na nic a prostě taky mě štve ten déšť, abych byla upřímná. A taky mě štve prostě, že už jako jsme dlouho neměnili nic k jídlu. No, takže teďka jsem jako v této náladě a fakt mě jako nebaví o tom moc teďka mluvit. Tak. No a to chtěl být, no. Takováhle skupinka v takové náladě otvírá dveře do té velké, ne přeplněné, ale řekněme rozumně plné krčmy. Když otvíráte dveře, vidíte to spodní patro, je to široké, vlastně čtyři stěny ze dřeva, ta jedna stěna je vlastně vidět ta kamenná část té věže, jak je to prostě obestavené až k ní, tam je vybouraná díra, je tam pěkně z té věže velký komín, je tam udělané krásné jakoby rožnění, je tam i ohniště, jo, mají to pěkně vymyšlené, moc pěkně udělané, je tam příjemné prostředí, je tam teploučko, voní to tam a když vlastně otvíráte ty dveře, lidi normálně se dál baví, nejste nějaký středem pozornosti, není to taková ta krčma uprostřed Skotska ve vesnici, kde prostě vyjdeš do krčmy a všichni bude fč, jo, všichni na vás prdí. Je tam spousta volných míst, krčma může být plná třeba řekněme z větší půlky. A takhle vcházíte dovnitř. Co byste chtěli dělat? Tady totiž začíná váš příběh. Asi nadechnu toho vlahého vesnického vzduchu, který vždycky zvíří ten popel. A otočím se na společníky. Boží. Díku. Tohle je jako stvořený ráj pro všechny, kteří hledají práci. Takže co se tu usadit a poptat se, jestli můžeme odnést nějaké to pivo? To bychom nutně potřebovali. Já mám vážně strašný hlad. Jakožto zástupce Beltrama, mého velkého vzoru, bych si sedl
A nepřece se ptám tady v hospodě. Je tady někdo ze 7. regimentu? On to pláčel s tím regimentem. Nevadí. Jdu si sednout k rožni. To je tak blízko k tomu rožni, abych... já mám vážně strašný hlad, ale vůbec žádný peníze. Co myslím, že už, já si myslím, že už zapomněl, jak to dopadlo, když si naposledy sedal tak blízko k tomu rožni. Podle mě ho velice brzo spálej zase. My ho potom budeme křísit. Se otočím dozadu. O čem to mluvíš? Já a spálit? Já jsem následník generála 7. regimentu. Tak o mě mluvit nebudeš, když jsme velcí kamarádi. Už má zase ty své stavy. Já se vám omlouvám, pardon, já vím. Já si sednu za... Slyšel. Já si sednu za váma. Sedni si prosím tě trošku dál, máš ještě spálený kalhoty od toho minule. Jak jsi seděl moc blízko k ražení. Já se omlouvám, ale tak prostě... Jsem následovník generála 7. regimentu a prostě se to stalo. Baru. Já se teda sedám opodál, protože se na očividně... V půlce věty, jako. Pryč. OK. Pojďme se podívat, co se teda děje u baru. Docházíš k baru. Je tady několik krčmářů, jakoby, nebo prostě pracuje tady více lidí. Není to prostě jenom o jednom člověku, tady by to nešlo. Vidíš tam u baru schody nahoru, vidíš i schody dolů a všude tam lítají lidi se zástěrama, jako tady pracuje dobře 15-20 lidí určitě. Jo, tato krčma je opravdu veliká. Přicházíš k baru, sedí tam několik lidí a za chvíli se tě někdo všimne. Za barem je slečna, mladá, která tam nějakým způsobem obsluhuje. Tak panáčku, co pro vás? Dobrý den, paní krčmy. Říká se tomu tady krčma, že ano? Víte, my jsme potulní krajánci, kteří prochází touto vaší vznešenou vesnicí a hledáme práci. Já třeba osobně dokážu spoustu věcí. Já klidně bych vzal tady vaší zástěru a zaskočil bych, kdybyste nám za to následně věnovali nějaký ten nocleh. Samozřejmě pokud máte jakoukoliv další představu o možné práci, která se v tomto vznešeném radomlíně nachází, tak my zastaneme spoustu věcí. S pouštěním lidí za bar nemáme úplně dobré zkušenosti, už jsme to párkrát zkoušeli a. Takže co můžeme udělat je, že si teďka v klidu sedněte, já vám dám něco k pití, pokud chcete, a táta přijde. Já se s ním domluvím, třeba bude pomoct se sudama nebo něco, uvidíme. Líbí se mi váš přístup, drahá... Margaret, máte krásné jméno, připomíná mi takové jedny lidi z východu, víte oni, a to nevadí, já vás nebudu zatěžovat a tady usadím se způsobně na své místo. Jášku, pasím se. OK, sedneš si. Ve chvíli, kdy přicházíš zpátky k vašemu místu, tak si všímáš, že další člověk, takhle s pivem v ruce, tak jako vesele, přichází taky k tomu stolu a tam se potkáte. On se zastaví i proti tobě, to pivo si položí k vám na stůl. Takže 7. regiment, říkáš. A dívá se na Jana. Jana. Máš nějaký problém se 7. regimentem, člověče? Takže ty jsi sloužil ve válce, můžeme to tak říct. Já jsem velkým příznivcem Bertrama Augensteina. Generála 7. regimentu. A jsem jeho následovníkem. Co ty o něm víš? Mnoho ne. Rod Augensteinu znám, samozřejmě. Rod Augensteinu je velký a uznávaný, ale... Takže ty jsi voják. Samozřejmě, že jsem voják. Pojďme se vsadit, tedy. Ty se chceš se mnou sázet? O rundu dobrého pití, že tě tady především... Porazím v páce. Nenech se vysmát. Vidíš to, jak vypadáš, to jak vypadám já? Nechme tedy naše paže rozhodnout. Jenom si jednu malou věc. Otočím se na své společníky. Já ne. Je to dobrý nápad? Udělal jsem někdy něco takového a nevyšlo to? Ano. Jak vypadá ten druhej jenom, pane jeskyně? Není to žádný nabouchanec, není to hrana. Ten může to být chlap kolem, řekněme, 40. Za Zenitem. No, za Zenitem, jak říkáš.
Chlap kolem 40. Nevypadá jako by nějaký šlechtic vysloveně nebo něco, že by v životě nemakal. Má prostě normální postavu normálního člověka, ale není nabouchaný. A vypadá jako čistě a tak? Vypadá čistě, ano. Já se na toho člověka usměju. Co vy tady tak? Sám? Jo, promiň, Jane, ty jsi chtěl soupeřit s tímhle tím mužem. Pardon, nevím. Hoď si na opravdu netuším. Desetistěnkou na charizmu. Já doufám, že to zabere. Já si myslím, že máš všechny předpoklady. Ale asi nezabere, nejlepší. Tak vidí takové to, co tady chceš s tím pánem, víš co? Já jsem měla ještě zmínit, ale boží není moc jako hezká, ona má obličej trošku jak bramboru. No, takže. A chování velice podobné při tomhle hodu na charisma. Jako probíhá tam nějaký pokus, ale je to jak z nějakého sitcomu prostě. Když vidíte, že se někdo snaží někoho zbalit a vůbec to nejde. Tak chvíli na to jako kouká a pak svou pozornost tak jako pomalu přesunuje k Ianovi. Drahý Honzíku, bych ti rád připomněl, že sázení a hazard je zábavou pokleslých šlechticů z Grálu a ty jako světoznalý všeználek bys jako obr na to měl myslet, zvlášť vzhledem k hloubce našich řekněme měšců. Za prvé nemáme co vsázet, za druhé páka je velice náhodilý způsob vsázení, protože může vyhrát prakticky kdokoliv. A za třetí, i pokud bys náhodou vyhrál, tak tvá reputace v této vesnici jenom zapříčiní, že už s náma nikdo nebude mluvit. Takže já myslím, že kolem a kolem zkrátka není to úplně moudré. Místo toho bychom se měli věnovat třeba přesazování místních květin, třeba to lidé ocení více než nějaké hloupé vsázení. A během jak mluví, tak se otočím na toho vojáka. Ano. A pomyslím si, já už v polovině věty, co říkal ten Cecimil, tak si řeknu, Bertram by do toho určitě šel. Ale jistě, příteli. To máš pravdu, trpaslíku. Já jsem trpaslík, nevadí. A já mu se tak jako po očku pokouknu po Cecimilovi a já mu řeknu, právě proto, že nemáme na zaplacení, tak by to mohlo pomoct. Ano, pak to prohloubí naše dluhy. Chce se vsadit o něco jiného, než zrovna o peníze, ale o něco jiného, třeba o noc se ženou, teda myslela jsem o pomoc v kuchyni třeba. Moment. Já vám můžu opravit plot, když prohrajeme. Slyšíš je, jsou moji přátelé, kamarádi a nechcou si nechat poradit. Já jako následovník 7. regimentu bych do toho nečel, ale bohužel musím poslouchat je. Máš nějaký jiný návrh, kromě toho, že si budem kupovat pití? Dobrá, tedy pokud vidím, že máte problém zaplatit, můžu navrhnout... No tak bych to neřekl. My nechceme platit, no. A je to pravda, máme velký problém. Dobrá, tak... Řekněme 3 svařená vína pro vás proti, řekněme, masáži od vaší společnice. Deal. To je dano. Dobrá. Já už pokukuju po Janovi. Kam ho kopnu. To je dano. Boží, to je služba vesnici, to je jako přesazování brambor, vlastně to můžeš dělat úplně stejně, já ti klidně pomůžu. Tak pokládá ruku na stůl, tak pojďme. Jen já ti moc fandím. Ne, vůbec ti nefandím. Máš atletiku nějakou? Já mám samozřejmě atletiku. Tak si hoď. Na atletiku? Mm-hmm. Ty podle toho, co se blbě tváříš, tak to bude zajímavé. Já mám atletiku 10. OK. Jo, chytili jste se za Brals, on taky zabral, chvíli jste tam spolu soupeřili, ale on pomalinku šel dolů a cítí, že ho máš a po chvíli opravdu ta ruka klepne o ten stůl, prostě prásk. A nečekal jsem na druhou stranu, co jiného očekávat od vojáka ze zkušenostma, že jo? Tak,
My, co následujeme 7. regiment, nejsme jenom takové ořezávátka, samozřejmě. Dobrá, tedy dobrá. Tři svazené vína nám zlužíš. A šel na bar. Chcete něco řešit, než přijde? Já ne. Ano? Uvědomuješ si, že když se pořád oháníš tím 7. regimentem, už ti někdy napadlo, jak říšské vedení číslovalo ony regimenty? Nepřipadá ti zvláštní, že měli číslo 7? No tak samozřejmě, říše má veliké vojsko, tak musí být více regimentů. Víš, že 7. regiment měl za celou dobu historie říše ty největší a nejbrutálnější ztráty? Prakticky za to asi 5x vymřel. Ale Bertram Augenstein vždycky zvítězil. A jeho pravá ruka Dagobert Blumenson, pokud se pamatuju dobře na jeho příjmení. No. Blumenberg. Ani neumíš. Zkrátka. Blumenberg. Ale počkej, tak říše je známá svojí silou armády. Regimentu máme spousty. A kde je teďka Bertram a jeho regiment? Přece na severu někde, ne? Myslím, že zdecimovaný, pokud znám jejich historii dobře. A jak ty můžeš znát vlastně historii 7. regimentu? Říká se tomu základní vzdělání, Jane. Je to zkrátka věc, kterou lidé dělají, když chtějí být aspoň trochu chytří a vzdělaní a chtějí se pohybovat ve světě, který je, ano, krásný, malebný, jsou tam vesničky a lidé potřebují pomoc, ale na druhou stranu nějaké základní povědomí o historii, geografii, zeměpise a biologii by prostě člověk mít měl. Takže chceš mi říct, že ty jako opravář plotu a já jako následovník 7. regimentu jsem jako hloupý, jo? Když to podáš takhle skoro, tak to vypadá, že bych to řekl, ale tak to vůbec není a já ti moc děkuji za ty 3 svařená vína, která si vyhrál. A v tu chvíli přichází zpátky ten muž na táce, takovém jako nese 4, asi aj pro sebe, že jo? Přinese 3 svařené vína, tak... Tymiánový svařáček, místní specialita. Jaké je vaše jméno, pane? Štěpán, mi říkají. A když už jsme se tak... A sedne si vedle tebe, naproti klukům. Štěpán. Tak, když už jsme se tak dobře poznali, možná by stálo za to promluvit si o nějakém obchodě. No. A chceš se bavit s náma, nebo s boží? Nebudu lhát trošku. My jsme skupina, my samozřejmě spolupracujeme všichni spolu, Štěpány, takže ráda bych tebou trávila čas, ale musíme, my jsme tady společně. Já jsem nepřišel za zábavu, přišel jsem za obchodem. A koho lepšího si najmout na úkol, než bývalého vojáka. Vojenský výcvik. To se může v skutku hodit. A o kom mluvíš? No, o následovníku 7. regimentu. Přece o kom jiném. Nerozumím, proč mě urážíš tím, jako bývalý voják. Stále ve službě. Samozřejmě. Znamenitě. Kdyby to slyšel, Bertram. Já bych ti chtěl jenom připomenout, že my přece už jako nebojujeme. Přece ty ploty radši děláme. No vlastně my už nebojujeme. Tašky radši děláme, radši stavíme přístřešky. To je to, co nám jde, to je to, v čem jsme dobří. Nám už ten boj vlastně nejde. Ale já jsem stále aktivní voják. To je úplně nejlepší, takhle se prezentovat. Ale jsou mnohem horší, takže my jsme na tom ještě docela dobře. Jednou voják, vždycky voják. Mm-hmm. No zřejmě, ale neříkejte to ostatním. Jedna věc byste o mě měli vědět. Jsem neskutečně bohatý. Ano. A peníze opravdu nejsou problém. To znamená, a na ten bar houkne, hej Jolka, tady všichni tito lidé nespí na můj účet. I nocují. Ale... Samozřejmě. A nenechte se zmýlit, tím si vás nekupuji. Můžete stejně odmítnout. Ale pokud chcete cokoliv dalšího, prosím, dejte si. Pokud to uděláte, tak vás... No dobře. A přichází ta krčmářka. Tak co? Ještě něco pro vás? Co si dáte? No, pane,
Určitě si můžu dát, co budu chtít? Tak jsem to slyšela. A ten týpek. Samozřejmě. To sele. Ano. To sele na tom rožní. Tak prosím, hned. Slyšela jste 3 selátka z rožní. A brambory? Můžu se brambory? Mám moc ráda brambory. Přijďte brambory prosím, s máslem. Přijďte prosím 2 brambory s máslem. Brambory. A pivo, samozřejmě pivo. Slyšela jste, noste na stůl. A vytáhne váček, kde opravdu to zacinká. A krčmářka vybíhá. Tyhle ty místní mají výbornou pečínku. Výborné brambory s máslem. A tymiánový svařáček, specialitka. Zbožňuji ho. Jak tady okopávají brambory tady v tomhle kraji? Můžu se zeptat? Šlo by? Bojím se, že nejsem jeden z těch, kdo musí se plahočit na poli. Tyhle znalosti bohužel nemám. Plahočení na poli, to je skvělá činnost, či jo? Že určitě. A ušlechtila. Je to není plahočení, je to velice zdravá činnost, která vám provětrává všechny klouby a svaly navíc ještě získáváte vitamin D, to je ze sluníčka, a navíc se zdokonalujete v mnohých činnostech, od vyhrabávání, okopávání symetrie, protože musíte využívat matematiku. Tady právě boží je v tom úplně boží. Ona dokáže prostě založit a sklidit brambory takovým způsobem, že by jí mohli závidět až v grálu dokonce i jako koruní. Můžu vám to... Koukejte, jo, já vám to ukážu. A boží se promění, úplně její bramborový obličej se tak jako hezky skrabatí, vypadá to asi jako úsměv, a sejme motiku rezavou ze svých zad a začne tam dělat, jak okopává, a vysvětluje vám, no a musíte být v určitý vzdálenosti od sebe, musíte takhle, jo, dávate pozor. A bude to dělat tak dlouho, že se ani nevšimne, že jste přestali už dávat pozor. Až ta chvilku okopává brambory imaginární. Já se přiznám, že brambory radši konzumuji, než abych je sázel. Na 2 palce od sebe! Že pane Štěpáne, je zjevné, že jste přišel asi kvůli něčemu jinému, takže bychom se k této záležitosti třeba přesunuli. Ale prosím. V tu chvíli přijde krčmářka, pokládá před vás piva, pokládá před vás jídlo, zhrábné, prázdné sklenice potom svařáku, všechno vám to tam nasází, máte tam krásnou hostinu, odchází. Tak, je asi na čase, abych vám řekl svůj krátký příběh, protože teď už se vás týká. Aha. Jedna věc, ještě nezačneš. Docela by mě zajímalo, proč jsi vybral nás tři? Tady je plná hospoda lidí. Je, ale nikdo z nich nemá zkušenosti z boje. A to, co jdeme dělat, se bez trošičku boje asi neobejde. Bojím se, že někteří lidé by mě neradi viděli živého. Aha. Abych začal asi od začátku a teď už můžeme hovořit otevřeně. Jsem travič. Je to mé řemeslo i povolání. Chutnal vám svařáček, dobrý byl. Tymiánový. Ano. To je dobře. Byl jsem na jutí, na jednu misi. Hajzle. Dostal jsem úkol otrávit jednoho muže, který chodil vysokému šlechtici za ženou. Připravil jsem past, byla dokonalá. Nečekal jsem, že ta žena ten večer přijde. Začátečnická chyba. Každopádně jsem ji otrávil a moje jedy není lehké obejít. Umřela. A ten šlechtic mi to trošku vyčítá. Potřebuju zmizet. Potřebuju se vrátit do dolanky a rychle. A trošičku se bojím, že už za mnou vyslal nějaké hrdlořezy. A to je ta chvíle, kdy voják ze zkušeností z bitvy přijde vhod. Pokud umřu, bude ten tymiánový svařáček pro vás osudným. Takže je ve vašem zájmu, abychom se dostali do dolanky do 48 hodin. Můžete si teďka říkat, že ze mě vymlátíte protijet, ale bohužel já ho u sebe nemám. V dolance je moje laboratoř. V laboratoři mám protilátku
a zároveň i nějaké finance a papíry, abych zmizel před tím šlechticem, kterého jsem omylem namíchl. Takže co říkáte? Uděláme si společný výlet? Vyhrožuješ následovníku Bertrama Augensteina, generála 7. regimentu? Není to vyhrožování, je to spíš rada. Moje jedy si vyrábím sám, jsem trošku umělec. Chci se vás na něco, Štěpáne, zeptat? Povídej, chlapče. Chápu to tedy správně, že zemřeme za více než 2 dny? Spíš méně než 2 dny, ano. A že tedy asi se zdá, že už nikoho dalšího si nestihnete najmout, protože vám jsou hrdořezové na stopě, je to tak? Doba je zlá, radši bych si najmul 3 rytíře v blízkavých zbrojích na těžkých koních, ale takový dneska do krčmy nepřišli. Ale voják se zkušenostmi 7. regimentu by mohl být pomocí. Můj osud a váš je teď spjatý. Dobře. Jsem neříkal, že mám zkušenosti 7. regimentu, já jsem říkal, že jsem následník 7. regimentu, ty debile. Bohužel nemám víc možností, je to buď a nebo. Nenosím s sebou tolik jedu, abych otrávil celou krčmu. Vy tři pravda. Jste vyhráli, vy tři se mnou jdete. Nenechte Vstanu. Se zmílit, tady uprostřed pustiny vám protijet nikdo jiný nenamíchá. Si jdeme. Já vstanu. Mm-hmm. Já mám společně se štítem mám takovou dlouhou plaňku, kterou měřím ploty. Je to železná plaňka, takže se dá velice dobře používat. A velice zkušeněji chytňu, vlastně daleko zkušeněji, než by na opraváře plotu mělo být. Rozpřáhnu se a praštím ho s tím přes rameno. Hoď si na útok. Really? Damn. To prosím 12. Ty se napřáhneš, on se vykryje rukou, ta tyč přiletí, normálně ta ruka jako zabolí to. Mm. Uvidíš, že prostě úplně se svalí, držíš si tu ruku, ale... A v tu chvíli zabodnu tu tyčku na zem. Zapoj mozek, mladý. Dívejte se, pane Štěpáne, já jsem rád, že spolu můžeme konečně spolupracovat. Já bych vám chtěl předvést, jak ta tyčka krásně měří. Já jsem vám ublížil, tak to se omlouvám. Já jsem vám chtěl jenom vyměřit prostor tak, abychom vás mohli ochránit, víte? Teď jakoby přejdu okolo něj, strčím do něm ramenem a zase ji zabodnu vedle něj. Takže to máme jednu stranu vašeho obrnění a budeme venku potom udělat další, když už spolu budeme cestovat tak dlouho. Nenech se zmýlit, mladý. Nic se nemění, já mám pořád peníze. Mám pořád plaňku. Ta masáž už neplatí. Jen jsem se pojistil, aby nikdo jiný nepřeplatil, ale pokud to spolu zvládneme, nemám problém vám zaplatit. Samozřejmě, jak jsem říkal, peníze nejsou problém, tohle není potřeba. Taky není, já jsem nešikovný v tomhle umění, já jsem vám chtěl jenom vyměřit obranu. Tak mě nech, abych ti vyměřil tuhle situaci. Pokud já nedojdu. No to pochopili, pane Štěpáne, tak to už to možná neříkejte, my víme, pokud nedojdete, tak nás zabijete, když tam dojdete, tak nám zaplatíte, budeme všichni šťastní až na půdu. Můžeme jít? Tak na to nezapomeň. Štěpáne. To nám je ty brambory? Ty, Štěpáne, když už tak spolu tady tak hořekujeme, jak my vlastně budeme vědět, že nám ten protijed dáš, až dojdeme tam, kam potřebuješ? Jaká přesně je teď vaše další možnost? A jaká možnost je tvá, když tady začnu řvát na hospodu, že tě hledají? A že na tebe možná vypsaná odměna? Pak se mřeme všichni. Vy společně se mnou, já společně s vámi. A nebo se vydáme na 2denní procházku. Vydáme se na 2denní procházku, ale řekni mě, ohledně toho protijedu, já chci mít nějakou jistotu toho, že když tě budu následovat, jakožto následovník 7. regimentu, tak chci mít nějakou jistotu toho, že nás nepodrazíš, protože ty očividně nebudeš úplně příjemný a milý člověk.
Bohové mě neobdařili velkou silou, ale plánovat to já umím. Každopádně zamysli se nad tím. Přijdeme do mé tajné laboratoře a budete tam vy tři a já. Opravdu si myslíš, že to je ta chvíle, kdy se budu zdráhat dát třem ozbrojeným lidem s vojenským výcvikem protijet, ale prosím. Je v mojem zájmu vám zaplatit, je v mojem zájmu, abychom se tam dostali, já zmizím, vy si můžete prodat celou moji laboratoř, všechny moje věci, dostanete všechny peníze, které nepotřebuju na cestu, všichni jsme spokojení, nikdo neprohrává. Kde máme jistotu, že nám nedáš nějaký další jed, který nás o další dva dny později zabije? Proč? Nikdo mi nezaplatil za to, abych vás zabil. Tož je tvoje slovo, který zjevně neplatí, ale moc, že jo? Máte protože si nás před chvilkou otrávil. Máte takové nepřátele, kteří by byli ochotní mi zaplatit? Protože já zadarmo nepracuju. Moje jedy taky něco stojí. Já jsem neslyšel žádnou záruku. Jakou záruku byste si představovali? A nevím, to řekni ty, jsi zkušený travič. Podepsat smlouvu, nebo... Jo, vlastně jo, když jsi říkal, že potom nám připadne ta laboratoř, kterou můžeme prodat, to by bylo pěkný mít na papíře. Vzhledem k tomu, že stejně musím odejít, tak není jediný důvod. Čím jsi nás otrávil? Je to jed mé vlastní výroby. Co sebou? Kdybych ho měl sebou, otrávím víc lidí a půjdeme třeba ve 20. Bylo by to bezpečnější. Bohužel... Musel jsem pracovat s tím, co jsem měl, nevěděl jsem, že budu muset tak rychle odejít. Ty už nic dalšího nemáš, ani abys nám dokázal, že to opravdu udělal. Jak vám nějakou lahvičku? Přesně dokážu, že jed, který zabíjí za 48 hodin, zabíjí. Chcete tedy vidět někoho, kdo za 48 hodin umře? Je tohle váš plán tady čekat 48 hodin? Nebo jinak nechápu tvé myšlenkové pochody. No, už jsme všichni pochopili, v jaké situaci se nacházíme. Už jsme všichni zvážili, jaké máme možnosti. Už jsme si všichni uvědomili, že jediná cesta je do Dolanky. Nebo ještě stále ne. Pravděpodobně nemáme jinou možnost, přátelé. Porada týmu, Štěpáne, můžete nás prosím na chvilku omluvit? Samozřejmě, ale stejně jako pro mě, tak i pro vás. Tik-tak. Tik-tak. No, běž už, vole. Běž. Sip. Jde na bar. Byl to dobrý svařák. Možná poslední. Mluvím je, jak vy. No. Já jsem věděla, že to je příliš dobrý, než aby to byla pravda. To bylo úplně jasný. Nikdy se nám nedáří. Ne. Ale to je možná právě ono, nikdy se nám nedaří, takže nemáme příliš co ztratit. Dneska jsme sem taky došli už jenom s posledníma penězma. Z druhou stranu on taky nemá co ztratit, ne? Má asi ztratit svůj život, ne? No, nemluví o tom, že nám vlastně řekl, kde bydlí, takže když se teoreticky na tom místě i bez něj poptáme, kde by mohl bydlet, tak víme, že tam má nějakou laboratoř a tam prostě něco zkusíme, no. Už rok jsme pořádně nezavadili, že pořádnou práci, furt tady spravujeme ploty jak lopaty. Mohli bychom mu aspoň zlomit třeba ruku na cestu. Jo, a to nám pomůže v čem, jako? Nevím, ale je to dobrý pocit, zkus si to. What? Fakt pomáhá, ono když je člověk hodně nervózní a taky když nemůže rozbít třeba plot, tak je prostě, jo, jako takhle se to prostě dělá v grálu třeba, jo, když jsou nějaký hysteričtější lidi, jako hysteričtější šlechtici, tak když někdo opravdu vytočí a ty nemáš prostě kudy kam, tak prostě někomu zlomíš kost. Já jsem slyšel o trpaslíkovi nahoře na severu, který rozbíjí tak stoly. Já jsem taky o takovým neslyšel, žádný takový neexistuje. Je tam hrdina, nevím. No nic. Stejně nemáme co jiného ztratit. Bertram by to tak chtěl. Stejně by nechtěl. On by nechtěl umřít samozřejmě.
Bertram by to tak určitě Bertram, myslíš si, že by Bertram chtěl umřít? Ten Bertram, ten určitě. Si myslím, že máš zvláštní jako přehnaný představy o jakoby korunních šlechticích jako císařských rodin. Ty máš furt nějaké, furt mě musíš nějak poučovat, ty se ho ani neznáš, že? Nemáš jeho plakat, jak já doma vyvěšený na stole, na stropě a časopis o něm. Ty totiž nevíš, co se o Bertramovi říká. Právě. No tak to mi teda pověz, já vím úplně všechno, co se o Bertramovi říká. Já ti to radši neřeknu. Co kdybychom radši šli zachránit toho Štěpána? To jsou ty tvoje, zase ty tvoje řeči. Vždycky musíš tady dělat ze mě nějakého toho, hloupáka. Hulu? Jsi myslel? Ne. Kudrž knedlík. Tebe dělám. No jasně, vem si svoji planku a pojď, nebo umřem. Najed. Znamená vůbec něco kudrž knedlík? Já vůbec nevím, o čem mluvil, ale urazilo mě to. To je asi nám dobře. Nám to pěkně začíná. Každopádně musíme jít. Nezbývá, nic jsme nevymysleli, jako vždycky. Vždycky to tak skončí. Já tomu nerozumím, jak máme věřit člověku, který tvrdí, že nás otrávil, aniž bychom jakkoliv viděli, že nás otrávil, když vlastně to, co říká, je lež, to znamená, pokud lže, už udělal, aby nás otrávil, tak proč nemůže lhát o tom, že nás otrávil a tím pádem nás neotrávil? Mhm. No ceci, ale myslím, že Deka se o nás bude starat a bude nás minimálně 2 dny krmit. Ale pravda. My bychom mohli mít opravdu obrovský hlad, že jo? Já to mám moc velký hlad. Konečně bychom se mohli nažrat pořádně. Já jsem tady před hostincem viděl trojci jakoby stáje a já jsem tam viděl, že tam mají nějaký koně na zapřežení. Možná kdybychom mu prostě řekli, že jakoby bez koní nedokážeme cestovat, že máme nějaký trauma z toho. Přesně. Takže prostě, když má hodně peněz, že jo? Potřebujeme koně, dobré sedla, vybavení a strašně moc žrádla, jinak to nezvládnem. A taky mi zna. Co kdyby nám tady koupil ten hostinec třeba, že by jakoby byl náš? To už je možná trošku moc, ale možná to zkusit? Nebo aspoň třeba pronajmout. Jako záruku, že by prostě ho koupil a my jsme to tady vlastnili a tím by nám jakoby dal záruku, že nelže. Víte co, týme, vytřískáme z toho absolutní maximum. Dobře. Ale žít se má naplno a říká se, že jak zítra máš umřít, tak to prožij úplně hodně, že jo? Takhle se to říkalo u nás na vesnici. To se úplně všude říká, jak říkáš. Já jsem to taky se říká, když okopáváš brambory a stavíš kolem nich plot, tak prostě máš větší pevnost. To znamená, to je náš cíl. Je to tak? Jo. A hurá. Jo. Vy získáme z toho to nejlepší. Ty se tam od toho stolu, že ho zve, juhu. Myslím, že to není úplně reakce, kterou očekával. Taky jsi známil 3, ale budíš k ničemu. No, to je prostě. Pane Štěpáne. Tak teď už doufám, jsme konečně... Jsme se rozhodli, že už vám věříme. Štěpo, ne? Je to váš čas, kterým mrháte. Štěpí, Počkej, Štěpí, už prosím tě přestanu mluvit tím tvojím hlubokým hlasem. Všichni bývají, vůbec nás nestrašíš. Chceme 3 koně, pořádnou polní kuchyni sebou, protože budeme mít velký hlad. A kdybys nám mohl polovinu toho hostince koupit alespoň? To dopoví Cecil? Potřebujeme celý hostinec. My prostě potřebujeme záruku, že nám nelžeš a že máš hodně peněz. My ti totiž nevěříme, že máš hodně peněz. A pouze bohatí lidé si dokážou dovolit velice kvalitní lektvary. To znamená, abys nám dokázal, že ty peníze skutečně máš, kup nám hostinec. Jo. Měl jsem otrávit někoho učeného. To bych se pak nemusel tolikrát opakovat. Jak jsem říkal... Spousta mých peněz je právě v laboratoři, které potřebuju ke svému útěku. To nemáš kartu? Bohužel, říšská karta byla zablokována šlechticem. A na sekeru? Navíc, co se koní týče, jdou po mně hrdlořezy, obávám se. Měli bychom se vyhnout hlavní cestě. Samozřejmě... Nakoupím vybavení, nakoupím jídlo, nakoupím všechno, co na cestu potřebujeme, ale hlavní cestě, té bych se rád vyhnul. Proč? My bychom z tebe udělali žok normálně, jako když se balí na vesnicích, takže bychom tě zabalili do jakoby slámu a koupili jsme vůz. A ano, my jsme tě hodili do pytle s bramborama, koupili další pytle brambor, naložili je na vůz na a pak právě jeli jako po hlavní cestě, že bys byl pytel s brambor.
úplně neuvědomujete, že v krčmě v půli cesty nemůžete úplně obchodovat s penězi. Není tady nikdo, kdo by je totiž bral. Krčmář má svoje věci, ty potřebuje. A nikdo jiný tady není v tomhle okolí. Naštěstí pro vás znám tady převozníka. Občas využívám jeho služby. Pokud projdeme lesem po vedlejších cestách, převozník nás vezme přes jezero. A pak už je to do dolanky, co by kamenem dohodil. Tak asi no, stejně ještě peníze nedostaneme. Řekněte si, co byste chtěli na cestu. Cokoliv. Celé to celé. Koně. Máte to mít. Koně do lesa. To tady necháme. Mám vám koupit koně, které tady necháme. Mm-hmm. My si je tady necháme. Jo, to bylo naše totiž. My si je potom vezmeme. Myslím tak. Udělejme to jinak. Odejde. Po chvíli se vrátí. Nese spoustu zásob. Sušené maso. Půlku selete pro vás ještě na stůl. Jo? Nějaké deky. Prostě přinese spoustu věcí, co se mu tady povedlo získat. Položí to na stůl. Ten váček si jenom odmotá a hodí vám ho na stůl. Zbytek mých prostředků, které jsem měl u sebe. Nemyslím si, že je budeme potřebovat do doby, než dojdeme do Lanky stejně, takže stejně taky můžete mít. Aspoň něco. Je tam hodně mincí, jsou tam jakoby říšské zlaté, jsou tam i říšské jakoby takové jako platinové, ty se nevídají často. Jsou tam jako pěkné mince a jich tam hodně. Za to si myslíte, že jenom to, co měl teďka u sebe, tak by vám skoro i na jednoho koně dalo. Skoro. A to jsou jenom prachy, co měl u sebe. To znamená, jo, něco u sebe měl. Kolik peněz? No já si říkám, jestli to není požehnání tady tohoto otrávení. Boží, boží, zase peníze. Ale jak jinak si chceš v životě někam dostat? Jak chceš mít jedno vlastní pole, když to nebudeš mít za co zaplatit? Já nechci pole asi. Já chci do sebeho regimentu. Můžeme prosím už vyrazit, já bych se rád tohoto úkolu zbavil co nejrychleji, protože velice příčí tomu, co normálně chci dělat. To je pravda, on totiž teď si měl, on není moc na tyhle ty bojování. To je mrzuté. Ale možná víš, co si, víš, jak si teďka praštil tady tohle, teda jak si měřil toho pána tou plaňkou? Můžeš zkusit stejně takhle jako měřit případně ty lidi, víš, proti kterým se možná to, které potkáme? Já strašně nerad měřím lidi, ale říkejme tomu skutečně pravým jménem boj, protože si myslím, že by se takhle neměly řešit konflikty a skutečně je to velice odporný způsob, jak si navzájem vylévat srdíčko. Já jsem to jenom kvůli tomu, že pan Štěpán je opravdu odporná lidská bytost, ale my bohužel stejně nemáme jinou možnost, takže asi pojďme, ne? No, tady je žhavo, páni. Můžeme si vzájemné sympatie vyřídit, až bude po všem. Tak jdem. Pokud jste připraveni, vyražme. Dovolil jsem si koupit vám pláště. Přece jenom venku stále prší. Díky. Tak jo. Všechny ty zásoby, co tam je, tak zvládnete pobrat. A tím, že teda vyrážíte hned, tak se řeší celá jedna scéna. A okay. Otvírám. Prosím tě, vyhoď dramaticky papíry do vzduchu. A to je v pohodě. On to nemá napsané, v pohodě. Že jo. Otvíráte dveře a vyrážíte do deště. Vy jste přišli už jakoby na večer, to znamená, že vycházíte kolem třeba 10. 11. večerní. Po putování, co jste měli, je to tvrdárna, na druhou stranu 48 hodin je dobrá motivace.
On vás vede lesem. Tu cestu k tomu převozníkovi zná, aspoň vám to teda tvrdil. Opravdu se vyhýbá velkým cestám, chodíte po takových spíš pěšinkách nebo jenom prostě vyšlapaných místech. A tahle cesta trvá takových třeba, řekněme, 5 hodin možná. A už jako trošku padáte na hubu, jo? Budou třeba 3 ráno. Pokud teda vysloveně jste nechtěli jakoby přespat dřív. A zhruba v touhle dobou už slyšíte v dálce někde za stromy vodu. Hučet řeku. A podle toho, co vám říká, tak se ta řeka pak vlívá do toho jezírka nebo do toho jezera, které vy budete potom se přepravovat přes něj. Když docházíte blíž, já vás poprosím všechny, abyste si hodili na postřeh. Je to 10stěná kostka plus inteligence, pokud máte postřeh v dovednostech, tak ten. 4. Uh-huh. 5. 11, ale minus 10, takže... What? Takže 1, no. Za co máš minus 10? Já jsem udělala 1 a snažila jsem se být pozitivní, ale... Vy docházíte až k tomu místu, které on zná. Je to taková, když už jakoby vyjdete z toho lesa, pak chvíli jdete už po takové trošičku pěknější cestě a docházíte, jakože ta cesta se tak jako rozšíří a dokonce je tam malé molo dřevěné. A vy, když vlastně přicházíte blíž, teďka v té tmě, tak zaslechnete, hej, kdo je tam? A pohyb. A kousek před váma v té tmě najednou se začne zvedat několik postav. Co byste chtěli dělat? Já počkám, co řekne Štěpán. Já zkusím schodit Štěpána právě jakoby na zem, aby nešel vidět hnedka, protože je tmaháda? Úplně, jsou 3 ráno. Je tma, je 3 ráno. Tak já ho jakoby... Je zamračeno, že jo, pršelo. Zkusím ho strhnout za sebe, jako kdyby jsme tam prostě byli jenom my 3. A to je té akce, co udělám já. Mm-hmm. Vojta? Vystupuji vpřed. My jsme pouze poutníci, kteří chtějí překonat toto jezero. Není potřeba se hněvat. A Ian? Čekám. Tak jo, Cecimil si hodí na charizmu. Jet. Ty jsi to dořekl a jak to říkáš, ještě máš teda tak ty ruce, tak si všimneš jenom tak v odraze těch hvězd a měsíce, které nejsou vidět, protože jsem říkal, že prší, tak si všimneš, jak ty postavy, jak se zvedly a tak vás jakoby obestoupily do takového půlkruhu, že se najednou cítíte trošičku jakože úplně ne, jako v dobré pozici, ale oni jsou maličci a jeden z nich sundává kapuci, vidíš, že všichni drží v rukou tak zbraně. Nejsou to úplně zbraně, na které jste zvyklí v říši. Je to spíš jako, že jeden drží prostě loutnu, která ale má jakoby čepel. Jeden z nich má jenom takový obušek. A všechno jsou to trpaslíci. Je jich 6. A jeden tak stojí, sundá tu kápy. Takhle v noci se k nám plížit, to není úplně dobré znamení. Ono prší. Se těžko, my jsme totiž hrozně nešikovní v tomhle tom. Kdybychom se chtěli plížit, tak se plížíme asi úplně jinak. Vidíš to, že jsme přišli po cestě, prší, my chceme přejít na druhou stranu a něco tady... Ty vole, všichni musí být dneska tak protivní. Vypadáte jako... Čím mým tím líbne? 8. Správně protivný. Dobře, dobře, nemusíte se hned čertit. Jsme se lekli, no to je všechno. No jak se lekáte, chcete hned všechny zabít, pane bože, nebo co? Nic jsme nikoho nezabili ještě. Tak se ubíjíme tady. Ani jste to nezabili, pane bože, tak... Přestaň na mě řvát. Já tebe nežvu. Díváš se na mě z vrchu, nebo co? Nikdo se na vás z vrchu nedívá, vážení páni trpaslíci. Vy jste jistě místní mořeplavci, že jo? Já jsem tiž se vyčetl, že trpaslíci se často věnují obchodu a plavbě. A my právě momentálně plavbu i obchod víceméně potřebujeme. To znamená, mohli bychom naplnit to, v čem jste jako nejlepší. A
Mohli bychom se bavit o těchto věcech místo těch zabíjecích a vyhrožovacích. Nikdo si o vás nemyslí, že jste malí. Naopak je to na spoustu činností daleko lepší. Já, oni, jak vás takhle poslouchají, tak vidíš, že pomalinku jakoby už to jako sklízejí, ne že sklízejí, ale jako dávají ty zbraně dolů, že prostě vypadá to, že jste v pohodě. Já jdu k tomu trpaslíku, s kterým jsem se hádal, přijdu k němu normálně, jakože jdu k němu a podám mu ruku a promiň, dneska je to na mě moc, nezlob se, nechtěl jsem na tebe vyjet. Taky nejsem úplně nejpříjemnější, když mě někdo zbudí ve 3 ráno. To chápu. Oni už jsou 3 ráno? No, tak podle hvězd, které nejsou vidět, že jo, co poznám. Výborná schopnost. Ale pravý námořník. Jestli jste v pohodě, tak říkal jsi něco o přepravě, mořeplavství nebo co? Ano, to je v tom nejlepší, že jo. Vy prostě nemáte konkurenci v tom plavit se po vodách a obchodovat. Zároveň. No, říká se to o nás, ale my zrovna, co jsme tady, jsme umělci. Jedeme čím tak, na festival. Vystupujeme. Čím tak umělcujete? Máme specifický talent. Děláme obry. Tři trpaslíci na sobě. V kabátě přece. A zápasíme. Lidem se to zdá se líbí. To je Jářku parádní věc. To já normálně, jo? Kam jedete? Potřebujeme přebrodit tady tuhle cestu, tady tohle jezero. Na druhé straně se vypravujeme do místního města. Chceme tam zazářit na tom festivalu a vydělat si nějaké peníze. Nemenuje se to město náhodou Dolanka? Ne, jdeme do jiného. Škoda. Míříme spíš na sever, Dolanka je na jich. To je Horanka. No, přesně tak. A v Dolance jakoby ocenějí takovýhle druh umění? Ne vždycky, ale když se blíží festival, tak samozřejmě. Tyhle ty festivaly jsou pro nás zlatý důl. A to my trpaslíci neříkáme často. Ne, určitě ne. Je pravda. No, že vy teda jdete na druhou stranu než my, že ano, v tuto chvíli. Ano, ale pravděpodobně čekáme na stejného převozníka, takže můžeme tady vytvořit třeba tábor. Můžeme si říct nějaké příběhy, můžeme třeba vypít společně nějakou flašku, to bychom mohli, my jako ty paslíci. Můžete nám ukázat ty obry a my vám řekneme, jak moc se nám to líbilo a tím by budete připravený na ten festival? Samozřejmě, počkej, já mám výbornou věc, co bych vám chtěl taky říct. Já nevím, jestli jste slyšeli, ale Bertram Augenstein, to je velký generál. A je to generál 7. regimentu. To byste měli slyšet tady toto. Přiznám se, že jsem o něj nikdy neslyšel. Cože? To není možné. Co je to celý? Pokud nejsme schopní předvést naše číslo ve 3 ráno, tak si nezasloužíme vystupovat. Takže chlapi, připravte se, přineste ty dva francouzské kabáty, jdeme na to. Já jsem se na to těšil. A odcházejí se chystat. Pozor, v tu chvíli, kdy oni se jdou chystat, tak Štěpán se k vám nahne, tak aby to nebylo slyšet. Pánové, nevím, jestli si to uvědomujete, ale převozník nemá tolik místa. Adamo. Adamo, mluvám se. Je jich tady spousta. Všichni se nevejdeme na jeho vor. Opravdu chcete čekat 4 hodiny, než se vrátí? Máme na to čas? Ono jich za stolik není, když se říká, když se 6. Dělají. To jsou dva, no takže vlastně 2? Přesně tak. Tenhle převozník většinou tady nestojí fronty. A když už, tak si lidi počkají, ale chceme čekat, opravdu. To je dneska fakt jako hrůza. Proč dneska všichni nemůžou přijít na nějaké pozitivní řešení? Proč furt musí někdo říkat něco, že nejde? Proč radši neskusíme udělat něco pro to, aby to šlo? Pane, vy máte hrozně moc peněz. Zaplať mu prostě a pojedem první, pane bože. Všechny moje peníze máte vy. Jsou to vaše tomu peníze. To jsou naše peníze, to nejde. Přijede ráno při rozbřesku a já bych nerad řešil to, kdo se na vor vejde a kdo ne. No tak vytáhni spoza toho kabátu nějakou lahvičku, dáme jim to pití, oni si lehnou, usnou a nezbudí se, dokud my tady nebudeme, je to.
chtěl. Jako ne, že by se zabil, jenom je úspí, vole. Je otrávit, říkáš. Honzo, pokud jsi správně poslouchal, tak Štěpán nic taky u sebe nemá, protože kdyby to měl, tak už nám to dávno ukázal. Ale má nějakou, určitě má nějakou jinou lavičku, ne jedna, něco na spavíčku. Budeme přece uspávat partu trpaslíků, teď oni jedou dělat obry, pro boha, poslouchali jste vůbec? Víte, jak je těžký něco takového nacvičit? Dokážete vůbec respektovat umění? Prostě to jsou hodiny a desítky hodin práce na to, aby vůbec byli schopni to ukázat. A vy je tady chcete otrávit, jste normální? To je pravda, víš co, možná bych měl ještě trošku víc trénovat, když se nám povede je přesvědčit, že by měli svoje své vystoupení trénovat na nějakým jiným místě než tady, tak jim můžeme nenápadně ještě předběhnout. To znamená, že třeba když to zkusí jít trénovat někam, kde je míň rovnej povrch, tak než se vrátí, tak my jim hezky vyšopneme místo. A co kdybych se jich normálně zeptal, jestli nemůžeme první? Byli docela agresivní, se mi zdál. Co kdybych to zkusil? Můžeš to zkusit? Ve chvíli, kdy to zkusíš, tak jim prozradíš, že to místo tady není. Oni nejsou místní, oni to nebudou vědět. Ty máš docela vliv na lidi, já jsem na tebe občas koukal. Teďko, jak jsi na ně mluvil, jo, ty jsi na ně začal hulákat a oni se úplně lekli. Možná kdyby jsme jim, já mám totiž teďko, já jsem si teďko vzpomněl, že vlastně tady je poměrně nedaleko, jako ještě další městečko. My jsme s ním přece projížděli. Možná kdyby jsme jim namluvili, že to ještě není na tenhle druh festivalu úplně vhodný a místo toho by měli jet jakoby do druhého, kde jakoby víme, že se jim třeba budou líp věnovat a že to tam lidi ocení o něco jako víc, tak třeba by změnili trajektorii svého pohybu a místo přes vodu by se vydali zpátky a prostě jo, došli tam a trénovali a ukazovali to někde jinde. Protože tím bychom se úplně vyhnuli vlastně situaci, kdy je budeme muset trávit, což mně se nelíbí. Myslíš, že máš dost mršný jazyk na to, aby si přesvědčil, že nechcou jít? Já ne, ale Honza má mršný jazyček. Štěpáne, ty vole, mě připadá, že kdybys měl tak 2 dny života. Ty jsi fakt strašně negativní. Je hrozně negativní. Budeš nějaké prášky na to nebo něco? To znamená, že už mám života hodně za sebou a vím. On totiž ví, že když to nestihneme, tak ho probodneme plaňkou, což mu asi jako nevoní zrovna. Chápu. Je to taky to asi štvalo. Podáš takhle. Promiň, Štěpáne, v životě jsou prostě důležitější věci, než život, což nedává moc smysl, ale prostě musíš pochopit, že tvůj život žiješ určitým způsobem a jakoby když budeš dělat špatné věci, tak prostě tvůj život není plný. Ty jsi dělal prostě hrozně moc špatných věcí, to znamená, ty vlastně jsi prostě už kus odpadu, ale my ještě nejsme, jo, my ještě jakoby nejsme úplně na společenském dně prostě existence, to znamená, prostě bylo by hezký, kdyby jsme se tam nemuseli kvůli tobě dostat. Takže pojďme prostě to zkusit po našem a až potom teprve po tvým. Společenský. Já ti to řeknu, jak jsem mu rozuměl. Jsi prostě kus hovna na botě. Úplně normálně. Jo? A my ještě ne, takže my to zkusíme po svém. A když to nepůjde, tak tady můžeme dělat něco jiného a mezi tím to zkusíme po našem, protože my máme za 2 dny umřít, ty potřebuješ, aby jsme jenom dostali, tak drž hubu a krok. A já jdu za tím trpaslíkem. Vidíš? Já jsem chtěla mít zlou postavu, ale mám šanci. Vůbec. Možná si myslíte, že jste lepší, ale to jsme. Za 2 dny je úplně jedno, jestli jsme byli lepší nebo horší lidé. Pokud ale každopádně nebudeme kuzovno nebo ty jako ty. Tak budeme za 2 dny úplně stejně v hlíně. Dobří nebo špatní. To se to snažíme vyřešit, tak nás prosím chvilku nech a když to nepůjde, tak se budeme bavit dál. Ano, děkujem, ahoj. To na vás. Běžte jim prozradit, že potřebujete jejich místo. Běžte jim prozradit, že míst je málo. Proč ne? Pak bude přece jednodušší se jich zbavit. Já už to neslyším, já už jsem pryč. Já už ho taky neposlouchám, už to doříkává všichni zády. Já tam s ním zůstanu. Tak ti to dořekne. Řekl moc hezky. Ty máš bombony. Takže? Co ty paslíci, už jsou nachystaní? Jo, ty přicházíš jako, chceš jít za nima? Přímo? Jo, my se jdeme jako se tam dívat na ně. Jo, takhle, dobře, tak vy tam přijdete a vidíš, že oni už zrovna nahazují ten kabát a už zapínají prostě ty knoflíky a po chvíli vidíš tam 2 obry, oba 2, že jo, takový jako komický klobouk, ten dlouhý kabát a jdou proti sobě a začíná dělat nějaké zápasy. A slyšíš takové to. Ty jsi urazil mou rodinu. Ale mají tam nějaký scénář k tomu, že jo?
ten jeden trpaslík tam vypráví něco o rodině, ten druhý vlastně, že on na něho jenom kouká, pak mu říká prostě, jmenuji se Eroticus, zabil si mou rodinu, připrav se zemřít. A pak vlastně začíná bitva, kde oni se chytají za ramena a snaží se shodit a jo, hele, nevím no, kdybys bylo žrali a dělalo se to v kruhu a dívalo se na to 500 lidí a měl si sazeno, tak jako asi by to byla zábava no. Ve 3 ráno uprostřed lesa, když si nespal asi tak 26 hodin a navíc si otrávený, tak si to neužíváš tolik. Ale tohle se tam teďka děje. OK. Tak já počkáme vlastně, až to dokončí. Jo, jo, asi za nějakých třeba, jo, ty si všimneš, že třeba po 3 minutách už jeden by jakoby prohrál, ale ten ho nechá, že jo, aby to natáhli, pak ještě prostě dalších 10 minut prostě spolu zápasí, je tam několik momentů, kdy už to jako skoro vypadá, jednou ho dokonce drží za kabát a chvilku tam šaškujou a pak ho opravdu zhodí a všichni ty trpaslíci 3 se rozplásknou prostě dolů, pak to ještě zakončí nějakým jako hereckým momentem, kdy jako našel svoji pomstu a jak prostě to bylo skvěle. A pak to skončí. Oni se skáčou dolů a jdou za tebou. Tak, tohle je naše show. Kluci, jako dobrý určitě, ale mám pár věcí, jo. Já jsem znal, nebo četl jsem o jednom takovém člověku, který právě to divadlo nějakým způsobem dělal, jo. Jmenoval se na A nějak. Nám prostě se nemůžu vzpomenout. No, pár věcí, jo. Jak prostě bojujete, jo, tak ta mluva, ta jako není moc dobrá. Nevím, jestli jste někdy viděli obry, nebo se s někým povídali, ale tam by to chtělo ještě vylepšit trochu. Taky ty pohyby, jo, jako obři tak vůbec se jako nepohybujou. Chtělo by to možná trošku vylepšit tady toto. Ale jako scénář dobrý, myslím si, že tak, jak jsme se poznali, a jestli můžu být teda upřímný, tak za mě dobrý, ale ještě bych to možná zkusil trošku vylepšit před tím festivalem. Protože pojďme si říct, dali jsme si ruku, jste fajn kluci, jo? Já nechci, aby třeba to číslo jako nebylo ještě tak dokonalé k tomu, aby vám třeba lidi netleskali. Protože teď mi to připadá jako že by toto se mohlo stát a jakož to mi fakt přirostlý v srdci za tu chvilku, tak bych chtěl jako vám trošku dát kuráže a tady za kousek za náma je také město, my jsme tam byli. A ještě tam než by budeš právě pokračovat, tak mi prosím hoď na charizmu, protože už si řekl spoustu to věcí a s nízkým hodem je urazíš. Jo, já si to trochu vyznat. Tak nechal zmluvit mě, vole, 8. Nice. No a co teda jako myslíš, že bychom měli jako zlepšit? Ne, jako ono je to dobrý, abych to jenom piloval. Je to ten jako scénář? Je to ta věta? Zabil jsem mou rodinu, to připrav se zemřít. Je to ta věta? Jako, jo. Tady ta věta trochu třeba já bych jako kdo to napsal, tak to napsal dobře, ale třeba já bych to upravil, jo. Já zkusím svůj návrh, jestli se vám bude líbit, jo. Zabil si mou rodinu, teď zhyneš. Si myslím, že je třeba lepší, jako víš, jako dát do toho trochu ty kudrlinky. Ale ty jsi se vůbec nepředstavil. Musíš se představit, vysvětlit, o čem mluvíš a no, pak vlastně to ukončit. No jasně, ale vy ten příběh musíte vyprávět i jako mimikou, jako těmi obličeji a jako tím, jak se chová, jak schodíte a vy chodíte, tak trošku ještě nemáte tu synchronizaci, jako jak jste tři. No to chce trošku dopilovat. Já nerozumím, co nám teda říkáš. Říkám ti, to, co kdo napsal, je to dobrý. Trochu bych se podíval, trochu bych některé slova zakudrlinkoval, trochu bych poupravil ty pohyby a trochu bych poupravil mimiku v obličeji. Myslím si, že pokud tady toto uděláte a budete se na to soustředit, tak si myslím, že to číslo bude epesní, epické a krásné a nikde, ani na takovém nějakém festivalu, se nestane nikdy nic špatného a budete za hvězdy na takových festivalech. Ale festival do té doby už je zítra večer, to nestihneme upravit. A já tam stojím vedle něj, už mám dokreslenou svoji mapičku, tak mi podám. To ale není vůbec žádný problém, protože těch festivalů probíhá v říši daleko víc a když byste se vydali do tohoto města, tak tam je shodou okolností za nedlouho další, ale těsně předtím, když navštívíte tam místní školu tance a hereckého projevu, tak tady jako to, co vám říkal Jan, tak se dá krásně dopilovat. Znamená, a to je tady kousíček, to máte taky pár dní cesty. Tu mapičku. Tak,
Máš lhaní, přesvědčování, cokoliv? Má vůbec. Takže charisma. Válečníci neumějí zjevně. Ačkoliv? Bylo dobrý. Ačkoliv. Sedm. Ty jsi měl 8 a ty máš 7. Zníme jako bozy totiž. Tak, tohle jste řekli. A Štěpán vzadu, vedle Boži. Ti tvoji kamarádi jsou zvláštní smečka, to musím říct. To zvláštní, ale já mám ráda, aby byla upřímná. Podívej se na toho trpaslíka. Pravé oko mu tiká. Nejdřív přemýšlel, jestli ho má udeřit, ale pak si získal jeho důvěru. To je ono. Já si vážně myslím, že jednou, až se stane voják, že je to skvělý voják, že má talent, já, no jo. Byla by vás škoda, když vás tak vidím v akci. Byla by nás škoda? Jo? Koho z nás by byla nejvíc škoda? A odchází. To je zobrazeno? Ten trpaslík chvíli přemýšlel. Možná bude lepší, když to přece jenom vezmeme trošičku obloukem. Použili jste dobré argumenty a já bych nerad si udělal ostudu. Tak tedy se naše cesty rozejdou. Což nám líto, ale zase vy jste fajn kluci. Ráno tady vyrazíme na východ. Jako takové, promiň si, co já to musím to říct. Takové umělce jsem já ještě nikdy nepotkal teda. Nemám z toho radost, ale... Chlapi, pojďte, jdeme to dospat. Ráno uvidíme. Yeah. A jdou si lehnout. A pak vlastně jak zalezou do těch svých dek, a vy si děláte svoje, že jo, asi si chystáte i nějaké, že máte třeba 4-5 hodin, než přijede převozník, tak zatímco vy si chystáte svoje věci, tak slyšíte, jak ti trpaslíci do těch dek zalezli, pak bylo chvíli ticho a po nějakých 2 minutách se ozývá 6 slabých fňukání. A pak ještě uslyšíte zvuk, jako když někdo smrká do vousu. A spoustu dalších věcí. A tohle se táhne. Špatně se u toho spí. Měli jsme je zabít. Zase nutno podotknout, že jsme jako nebyli daleko od pravdy ohledně jejich výkonu. Ne, myslím, že úplně akurátní. Ono záleží. Jako, kdyby být to na nějaké velké slavnosti mezi hodně lidma, kde máš sazenou a tak dále, to musí být sranda. Já si myslím, že až si potrénujou, že budou fakt lepší. Ta věta, kterou si řekl Honzo, tak ta byla kvalitní. Kterou myslíš? To s tím zhyňte. Mně se to líbilo víc než to představování. Fakt? Já jsem to tak od boku, já to nejsem úplně jako dobrý, ale děkuju. Od tebe si toho vážím. Tak. To byl dobrý nápad mimochodem, víš, ceci mile. Já hrozně nerad to násilí, já prostě chápeme, jo. Podívejte se, šlo to prostě, no. Kdybychom se chovali stejně jako Štěpán, tak kde bychom teď byli? Počkej, kde je Štěpán? S váma. No. Je sama? Jo, tady si to nevšim, on je takový odpad, že prostě není ani vidět. On je skoro neviditelný už, jak je úplně špinavý. Štěpán, tak co říkáš na tu naši práci? Máš ještě nějaký problém s tím, že jsme to zvládli tak, jak jsme to zvládli? Mám radost. Nic mi nedělá větší radost, než to, že dorazíme do dolinky v bezpečí. Dobrá. Já si jdu lehnout. Odpočiňme si. Kdo si bere první hlídku? Já tě pohlídám, Štěpáne, klidně. Teda, no. Šikovný. A nezapomínej. Naše osudy jsou spjaty. Pořádku, jen si hajní. Jo, vytáhne deky. Ty deky koupil všem, to znamená, jo, máte pěkné spaní. Teď už neprší, zem stále mokrá, ale to je život. To je život dobrodruha. A jdete teda spát. Asi nebo... Je tam nějaká jako židlička? Nebo ne, tak něco? Vole, tak... Židlička? Jaký kus pařízku? Chuj, tak vole, jste v lese.
To tak v pořádku, tak já si najdu nějaký takový strom, takový jako pokud si chceš sednout na něco spadlý strom, tam asi být někde může nebo něco. Nebo jo, tak je, ne, já bych chtěl jako fakt jenom malý, a to je to asi poradí mi tak, já ho budu hlídat totiž, já jsem se rozhodl, že vlastně ve chvíli si lehne do té dečky, tak já k němu přijdu, položím přes něj ten štít, jako přes jeho hlavu a vlastně sednu si a nohy hodím přes něj, jakoby ideálně na něj, ale přes něj víceméně. A prostě opravdu jako skoro zalehnu a budu tam prostě sedět. Z toho se ti samozřejmě bude snažit dostat okamžitě. Já se pokusím ho... Štěpáne, nemůžeš se takhle hýbat, já tě potřebuji chránit, a jinak to nejde. Já mám prosím 12 na obratnost. Obratnost, šajt. Už atletiku, ne? Zkus proti němu atletikou, no. 10. 17. Vidíš, že on se začal cukat pod tím štítem, začal sebou házet. To nejde, ne? Co to zase děláš? Štěpáne, já tě potřebuji pohlídat, já se opravdu, já totiž neumím moc dávat, já jsem trošku šeroslepej, to znamená, když se vynoří nějaký nepřítel, já potřebuji tě zachránit vlastním tělem, a když to nedokážu vlastním tělem, tak co mám potom dělat, prostě ty umřeš a umřou i mít společníci, já mám svoje společníky rád, to znamená, přestaň sebou cukat, ať tě můžu chránit tím svým, že jo, hrudníkem. Já chápu, že mě nemáš rád, ale mám. Ty opravdu nemáš rád zlato. Mám a proto tě chci chránit, takže spinkej. Opravdu já si ho myslíš, pomůžu chránit, že ti ho dám víc, když se takhle chováš? Protože odpověď je ne. Dostaneš ho méně. To nevadí. A nebo možná nedostaneš žádné. Přece jenom protijet je stále dostatečný důvod, aby si mi pomohl. Jo, v pohodě. Tím svým chováním se připravuješ o žolt. Mám radši dobro. Takový jsou plné hřbitovy. Snad ti to tvoje kuráž a přesvědčení vydrží. Já takhle pohupu těma nohama. Už spinkej. Budeš mít sílu zítra. Já ji mít budu. Kej vám znova. Štěpánku, spinkej už. Jako není nadšen, ale prostě se z toho nedostane, takže mu moc nezbývá, než držkovat. A pokusíme se teda spát? Dobrá. Co se týče první hlídky, vidím, že jste sešli z cesty, tak se nic zvláštního v noci neděje. Trpaslíci stále posmrkávají a ozývá se tiché zlikání. Ale krom toho, vás až do další hlídky vůbec nic nemění. Tu hlídku jste asi párkrát vyměnili, předpokládám, že se chceš taky prospat. A k ránu vás vlastně probouzí vycházející slunce. Jste trošku rozlámaní, jste trošičku nevyspaní, trošku takový napuchnutí a tak dále. Na druhou stranu, oproti tomu, jak napuchnutí jsou trpaslíci vedle, tak se na tom docela dobře. Ti, jak se ráno, vy jste se zbudili, teď koukáte na ně, jak oni si balí na straní ty deky a vidíte, že mají úplně červené oči, mají úplně slepené fousy. Je vidět, že brečeli celou noc. Tak to jsem nechtěl. Jako, ale boží, já ne. Myslíte si, že by jim spravilo náladu, kdyby jsme jim řekli, že o nich Štěpán řekl, že jsou hrozně hnusní a malí? Ne. Aby jim to pak zlepšilo náladu potom? Ne. Dobře. Napadlo jenom. A oni si zabalili, ten ani k vám nedošel, spíš jen tak jakoby z té dálky jen tak zvedl ruku. Takovým tím, tak my teda už musíme vyrazit. Čeká na dlouhá cesta. A jdou pryč. A věřím tomu, že budete nejlepší herci na světě. Jednou vyprodáte z celý říšský amfiteátr. Vydržte, bojujte a zlepšete se. A jak odcházejí, tak se jenom ozve takové a jdou pryč. Vy jste měli čas si v klidu sklidit tábor, všechno připravit. A pak už jste viděli, jak se k molu blíží takový větší vor, na něm týpek, a tak se to k vám jako hasí. Po nějakých třeba 10 minutách od té doby, co jste ho viděli, už přijíždí k tomu molu. Je to člověk, přes takovou kápí, starý chlap, na první pohled protivný. To vidíte už prostě jen co ho zase další protivný člověk.
Ti to paslíci vůbec proti mně nebyli, jako vy jste ho zdeptali psychicky. Štěpán je, vole, proti mně. To je. Tak vás vidí, tak už na vás mává z toho mola. Tak jdem? Asi jo, no. Potřebuji na druhou stranu. Mhm, přicházíte k němu. No. Tak to bude, pánové. Za 2 zlaté mince je vás hodně. A dámo. A dámo. Nejsem zvyklý. Zjevně. Většinou vozím jenom pány. Není to 2 zlaté mince nějak hodně? Víš ty, kdo já jsem? To se přiznám, že nevím, ale předpokládám, že jsi někdo, kdo nechce jít okolo. Tady máš 2 zlaté mince. Já ti děkuju. Naše firma mými ústy děkuje a teď se pojďte nalodit. Pardon. Jsem rád, že jsem se pobavil. On vás vytáhne na ten board. Vidíte, že jako možná ještě jeden by se vešel, ale jako v těch 6 trpaslíků ani náhodou. Prostě museli jste se jich zbavit. To, že jste zlomili jejich srdce, bylo nezbytné. A vy jste řekli to takhle. My jsme neotrávili, kamaráde. Ne? Jsem neřekl otrávili, řekl jsem otrávili? Zlomili se. Líbí ten nestranný pohled PJ, víš, jako nestranný, absolutně objektivní, vlastně s nadhledem to bere. Já jsem říkal, klidně otravte, klidně v noci zařízněte, hele, já si poradím se vším. Jsem rád, že trpaslík Eroticus je stále ve světě a můžeme ho dále potkávat. Právě. Tak, vy jste na tom vodu, on to odrazil. Dneska to trochu fouká, jsou větší vlny. Připravte se, držte se možná něčeho. Je tam jenom takový jeden stěžeň uprostřed s plachtičkou. Bude to trochu házet. A věřte mi, nechcete spadnout do jezera, které se jmenuje Jezero žáhavých medúz. Není to příjemné, věřte mi. A odráží. Jak včera pršelo a ráno se udělalo trošku pěkně, tak po chvíli vidíte, že se snáší mlha. Padá krásná mlha. A to jezero je veliké, je to fakt jako rozlehlé, krásné jezero. On asi jako tuší, kam jede, ale po nějakých třeba 10 minutách už je ta mlha docela jako divoká. A v tu chvíli on na vás houkne. Je tady někdo, kdo opravdu dobře vidí? Teď je totiž ta chvíle, kdybych někoho takového tady potřeboval. Já mám brýle, takže ne. Já mám šerozrakost. Můžeme koukat asi všichni, kam máme koukat? Ideálně přede mě. Dostáváme se k místu, kde dříve byly skály. Jsou tady ještě nějaké výčnělky. Nerad bych nějaký z nich zasáhl. Můžeš koukat se mnou? Pojď, postav se tady vedle mě. A koukej. A řekni mi, když něco uvidíš. Tak jo. Ahoj, já jsem Boží. Na to ti neodpoví. Jo, ještě mu dáš ruku. No, to jsi na správném místě. Tohle je přímo takový ten císařský bál tady teď. Ale jste stávali, ne? Kluci, já se nevdám. Ne. Jestli chceš, tak si hoď na charizmu. Nemám nic proti tomu. Není boha, aby to aspoň jednou nevyšlo. Hej, přesně. 1. Tak jsi duchu asi, protože jsi utopila v medúze. Není tam ještě někdo, kdo dobře vidí. Ne, počkej, to bylo na charizmu. Nekoukala. To bylo na charizmu. No já vím. A jo, a vidím dobře za to. Za 3 plus přežití v přírodě, takže za 4 to ukecám. Za 4, super. Takže ty na něho mluvíš, takové to, a jste sám a to. A on jak prostě si může vykroutit oči, tak nesleduje moc cestu. A po krátké chvíli se stane to, že si všichni hážete na obratnost. To je cool. Jdeme s něčím? Ne. Akrobacii. Teoreticky můžete atletiku, pokud se držíte toho coolu. To bych asi uznal. Držet Štěpána? Atletiku teda? Držíš kůl Štěpána nebo kůl i Štěpána? Já držím Štěpána s kůlem. Já mám 11. Takže držíš úplně všechny. Jasně. No tak to si hoď pěkně, no. Já mám 11. S nevýhodou. 11 je v pořádku. 5. Je to jenom atletika a hod, že jo, dohromady. Je to atletika a hod? 7. A k atletice síla se počítá ještě. Ty jsi mi to už napsal atletika, že mám plus 4 a pak mám ještě sílu plus 3, takže to by bylo ještě k tomu? Jo. Plus 7, jo. Jo. Lítka má bonusy vysoké. A tak myslíte na dvojce, co chcete. Přesně.
Takže ty máš teda 11, jsi jasný, Flowey má kolik teďka se vším všudy? 10. 10, když se držím sloupu, ale jestli ne... A Cecimil teda má 5? 5 s tou nevýhodou, no. A držíš i slope, i týpka, OK. Já jsem držel jako takhle, já jsem ho hodně objímal, aby se neutopil chudák. To je super. Vy jedete, Flowey furt mluví, že jo, týpek kroutí očima a najednou prostě ten vor pod váma se z ničeho nic prostě zastaví, jak narazí na nějaký ten výčnělek. On si toho nevšiml, ani nezahlásil, Flowey si vůbec nevšimla, najednou prostě rána. Vy dva se držíte úplně v pohodě, ale ty jak prostě se snažíš dělat více věcí najednou, tak se to úplně nedaří. A jedna věc se stane. Buď padáš ty, nebo padá on. Ty seš nižší. Může padá Štěpán. Ty vlastně držíš, pravou rukou držíš ten stěžeň v pohodě, teď najednou to ducne, všichni prostě, co se děje, a najednou vidíte Štěpána, jak už jenom a padala do vody. Tak, chtěli byste něco? Já rychle zkusím ho jakoby natáhnout ruku, jestli se vynoří. Mm-hmm. On dopadne do vody. Někdo jiný dělá něco jiného, nebo čekáte prostě, já skáču do vody. Já mu tam budu tlačit ten, tu svoji plaňku dlouhou. Mm-hmm. A ty skáčeš dolů teda. Jasné. OK. On spadne do vody, Jan na nic nečeká, okamžitě prostě háže šipku za ním, Boží prostě kouká, čeká, jak to dopadne, a Cecimil natahuje tu tyčku a převozník se snaží ten vor nějakým způsobem udržet, aby to bylo v pořádku. A co se stane, je to, že Jan si hodí na... Máš plavání? Ne. To se je to, že se skočil. Já schválně, tak jako nemůžem umřít, já jsem to dělal pro vás. Mm-hmm. Plavání se váže na atletiku, si myslím? Na sílu. Na sílu, takže si hoď, takže jo, jasně, na atletiku se vázat nemůže, na sílu, takže si hoď tím pádem asi na sílu. Ukázalo se totiž, že Štěpán neumí plavat a vlastně ve chvíli tam padal, začal kolem sebe cákat, ty jsi skočil vedle něho, jak se ti plave? 8. Za 8, ty jsi dopadl. Teď jako prostě mlátíš kolem sebe, je to prostě, jak když pustíte mixer uprostřed jezera, jo, všude to lítá, ty tam do toho mlátíš, tak jakoby se držíš nahoře, jo, říkáš si dobrý, a Štěpán jak se topí a je úplně v panice, tak se tě chytá. A v tu chvíli už ti osmička, aniž bys uměl plavat, prostě nestačí. A cítíš, že najednou prostě mizíte lehce pod hladinou. Nechyt se. Hodíme si, jo. Hodíme si na asi chytání té tyčky, což je právě něco, co ty bys asi mohl zkusit. Mm-hmm. Ale mezi tím, dřív než se tohle stane, si ucítil takový pálivý pocit někde na lítku. A ten pálivý pocit tě stojí jeden život. Až tak? A Štěpán u toho, jak se topí, docela řve a vy vidíte, jak na jeho těle září v té vodě několik věcí. Vypadá to jako žahavé medúzy. Může skopat motičkou, zkusit, je to až bude blíž. Be my guest. Představ si tu situaci, on se topí, stahuje dalšího člověka dolů, dva lidi se topí, kopají kolem sebe a mávají a ty do toho teda chceš ještě útočit motikou do té spleti končetin a všeho, abys odsekávala medúzy. Já nejsem proti, já jenom říkám, jak to vypadá. Pojďme klidně do toho, já jsem popravdě i pro. Jo, jasně. Jdeš na to? Dobře. No jasně. Takže hele, teďka bych potřeboval. Já mám six okupávání brambor, nemůžeš mě dostat kam vůbec. Pojedeme teďka zprava, abychom se nezdržovali, takže teda Flow dělá tohle, OK. Zaútoč. Hážu něco s něčím. Je to šestistěná kostka, je to plus tvoje základní útočné číslo ze zbraní s tou motikou, to je 7 pro tebe, jestli se nepletu. Jo, 7, jo. To je 12. Mm-hmm. A ještě mi teďka hoď desetistěnkou na... Asi obratnost, tomu budeme říkat teď. 1. V topu. Flowey v topu. Můžeme k tomu připočíst první pomoc, protože se fakt snažím. Ne, já myslím, že spomohla dostatečně akorát. Já jsem se s váma zahrál. Díky, bylo to fajn. Počítám snahu. Hele, pasivní obrana tady nehraje žádnou roli. Tohle je prostě nestandardní situace. Zbroj tady se nemůže počítat, že jo, prostě to takhle nefunguje. Takže jo, zatímco vy se plácáte, tak ještě k tomu všemu, co se ti děje, to znamená, ty jsi skočil do vody, kde nemůžeš plavat, drží tě člověk, žáhá tě medúza a ještě z vrchu prostě boží tě ještě mrdne normálně tady tím krumpáčem. Máš to prosím za 5 životů.
A nemyslím si, že to byla malá rána. Tak, co dělá takový Cecimil? No já se mu pokusím vtlačit tu tyčku do ruky, prostě pokud teda ještě mám pocit, že tam došáhnu, jo. Takže taky mi asi pojďme na nějakou obratnost. Když mi řekni, jestli mám jako ještě pocit, že tam jakoby dokáže dosáhnout. Myslím si, že jo, protože on zatímco se topí, tak ještě po tom, co ho byl chycený a tak dále, si neházel, takže uvidíme, jak na tom bude. Myslím si, že by měl být schopný tě ještě na tu tyč jednou zareagovat aspoň, ale pokud hodíš teďka dobře, tak vlastně on bude mít menší past na tu tyč, protože mu ji dobře nastavíš, že ho dáš mu ji blízko a tak dále. Pokud hodíš špatně na obratnost, tak taky na tom molu nebo na tom vodu se nedá moc dobře stát, že jo, věci se dějou najednou. Takže potřebuješ prostě mu to... Můžu si připočíst svoje plavání, že třeba dokážu odhadnout, kde bude plácat rukama? Jako, víš, že jsem často optimista, ale... Ty vole. Takže jenom obratnost, jo? Asi obratnost. Akrobaci taky asi bych tady... Akrobaci možná, pokud máš, protože se musíš i udržet na tom voru, jak se hýbe a tak dále. Nemám, mám přežití v přírodě, ale to asi nemá smysl. To není, jako přežití v přírodě neznamená, že je to venku. Tak 5, strkám tam tu tyčku a řeknu, pražo do nosu, ať se covu tolik necuká, chyť se! OK, na obratnost 5. Dobrá. Michelin, co chceš dělat? No já se chci zachránit Štěpána. On se tě drží, to znamená, on se tě drží a jako snaží se prostě vysloveně přes tebe nadechnout. Jak daleko jsem od toho vodu teda? Vidím daleko tu tyčku? Ne, jste kousek, jako ta tyč může mít třeba 1,70 m a on když se jako natáhne, tak nějak ta tyč k tobě dosahuje. Není to úplně u tebe, mohlo by to být líp, ale jde to. To se dosah motykou, hele. A ještě dostal motykou metr a půl, ta to zvládla z nějakého důvodu, ta je fakt dobrá. To... Jako. A máš na sobě meduzy! Jo, a trhnou ránu na čele, v pohodě. Dostal jsem motykou, ten mě topí, neumím plavat. A ještě ti žáhá meduza, nezapomeň na meduzu. Žáháme meduza. Udělám věc, kdy se pokusím prostě ze všech, on se mě drží, tak já se ze všech sil snažím jakby odrazit, samozřejmě máchnout rukama, nohama, prostě najednou a kdyby se vymrštit dopředu a buď chytnout dvor, anebo chytnout tu tyčku, takže takový ten poslední záchvat, řekl bych, na sílu pořádně. Dobře, takže atletika, rozumím tomu. Děkuju. Ještě jste ani se nedostali pod vodu, vy jste furt ještě na hladině, takže pořád ještě se dá pracovat. 10. Je v pohodě, ta situace není dobrá, ale Vojta aktivně strávil kolo tím, aby ti tu tyč nastavil. Takže ty opravdu jako z posledních sil se tak jako vyplácneš a natáhneš se a chytneš tu tyč. Což mě přivádí k hodu na atletiku pro Vojtu. Teď drbal moment. Jo, až se dodrbeš samozřejmě, my počkáme. 14, jestli to atletika. Ty vole, co máš za číslo na druhém levelu, ty vole? 7. Ty prostě máchneš, chytneš tu tyč, jo, prostě... Vojtova tyč je tvrdá, drží ji a úplně v pohodě, prostě on to prostě drží, on to drží úplně faced, je to úplně, nemáš s tím žádný problém, tak znamená, on drží, ty držíš a Štěpán se tě drží, takže všichni jsme v pohodě, takže pojďme žáhat meduzama. Máš to za 3 životy, cítíš, jak tě pálí už hodně věcí na nohách, trošičku to máš takový pocit, že ty tam nevidíš, teď samozřejmě fantazie pracuje, máš pocit, jak by ti něco žralo nohy. Štěpán taky řve a řve dost, ale dostáváte se nad hladinu a vidíte, že Štěpán má takhle na rameni takovou jako úplně průsvitnou meduzu, kde jenom uvnitř něco září v té hlavičce a jenom vidíte ty chapadýlka, jak tak jako a něco tam prostě bleptá ta kůže. Není to úplně příjemné. To bylo moje kolo a může zase boží něco zachránit. Hele, teďka už tu meduzu vidíš. Je to... Já chci tak aktivně jako zkusit Cimilovi vytáhnout kluky nahoru, jak jsme táhli řepu. Nechám si motiku, až budou tady nahoru. Takže pomáháš jakoby ze sílou na to vytáhnout. Jo. Tím pádem asi atletika. 10stěná kostka, atletika plus síla. 9. To je úplně na pána. Mojka, dneska... Cecimil teda přibíhá k tobě boží a pomáhá ti, chytá tě ze zadu a pomáhá ti, jak když se táhne cukrová řepa, no. Jo. Tak ježišmarja, pojďte. No táháme, no. Takže taky a Michal tím pádem taky. Jo. Pokud mě všichni hodíte rozumně, boží má dobrý hod. Taká mi padla, takže 16. Vojta má skvělý hod. A Michal nemá tak dobrý hod? Mám 5. Máš 5. Máš atletiku? Já jsem hodil jedničku. Tak?
Není to úplně pecka. Teď vlastně ty se držíš a oni jako zabrali. Zabrali krásně. A teď vlastně ty jsi ani nečekal, že zaberou tak moc. A jak oni zabrali fakt jako hodně, tak tě to jakoby vyšvihlo nahoru. Teďka vlastně ta tyč ti vyletěla z ruky, protože oni prostě škubli face. A ty si dopadl na ten vor normálně hubou napřed. Přímo prostě takže vlastně hlava dopadla na vor, takže to jako docela zabolelo. A Štěpán taky dopadl vedle a vlastně ještě pořád je v půli těla jakoby pod tím vorem, ale už má ruce taky na tom voru. Takže oba dva máte jakoby ještě nohy ve vodě. Ty seš ještě navíc jako docela face medl. A dohromady i s meduzama, i s tou ranou do hlavy to máš za 3. A už jako se ti docela motá svět. Jo, jo, to už docela. A Štěpán vidíte, že už jako je na takové, jako, že už kouká jako skrz vás trošičku, že už moc jako neví, co se děje. Ale drží se toho vodu z posledních sil a teď už vlastně jste v té fázi, kdy jste v příštím kole schopni je vytáhnout prostě za trenky nahoru. Ale díky tvému špatnému hodu jste prostě ještě ten damage dostali. Vy je vytáhnete nahoru a vidíte, že Jan má na nohách přilepené 2 meduzy. Štěpán má jednu na rameni, jednu někde na boku a jednu na nohách. Jsou to fakt takové průsvitné bestie, které prostě na nich leží a jakoby se zaleptávají stále do té kůže. Dovol mi dokončit tvoji práci. Jdeš na to? Jo, dokopávat meduzy. Ne, já už mám malo životu. Já nevím. Takže teď mám celkem 8. Hoďme ještě... No, já jsem to pochopil. Hoďme ještě na obratnost. Ale co by se mohlo stát? Jaká je šance, že bys hodila 2x špatně za sebou? 3x, to předtím byla 2. A oh, 4 plus obratnost a 4. Okay. OK, no. Tak ty prostě jsi úplně, hele, jako na poli. Jak se okopávají cibule, tak jdu okopávat meduzy ze svých spojenců, že jo, v pohodě. Problém je v tom, že cibule se okopává v hlíně a hlína ti netrhá žily, když do ní zakopneš, že jo, tak jsi zvyklá. Z těch lidí to není úplně ono, když do nich zakopneš. V pohodě, jo, Štěpán leží a ty jedeš a jedem, 1, 2, 3. Medusy si z něho ze Štěpána dostala, ale pokaždé, když si do něho jakoby zasekla tu motiku, tak jako máš pocit, že neměl radost. Neměl radost ani jednou a v tu chvíli on ztrácí vědomí. Protože jsi mu tam vykopla několik nepěkných, hele, nasázení bomba. Cibule by si mlaskali blahem, jo? Ale na sundávání medus. Healer ze mě nebude, očividně. To... němu klekám, abych mu pomohl, abych ho nějak dostal... Abych mu zafáčoval toto základní prostě, co má sobě. Máš první pomoc? Mám náhodou, no. Tak ji prosím použij. Já používám na sebe, jo? Ty meduzy si sundat. Řešíš svoje meduzy nějak? Jo, jo, však právě já chci na sebe sundat a tím, že mám první pomoc, tak doufám, že to jako dokážu nějak normálně, okay, než okay. Si se Vojta říkal 6? 6. 6. 6 je asi... A ty máš teda, jako, máš tu znalost. Jako válečník na 3, no. Jo, tak to je asi v topu. To ti na tohle stačí. On je na 0, takže by neměl být problém, jakoby ho udržet při životě, což v podstatě, kdyby jsi na něho nehráb, tak je v pohodě. Takže 6 taky dobrá. Ty teda co? Co jsi hodil na tu první pomoc? Na sundávání medus? Jo, počkej, sorry. 11. Zkušeně. Tebe už to tak pálilo, že už byl fakt jako nasraný. A jak jsi byl na tom voru, tak prostě jednu tu meduzu si seškrábil o hranu toho voru, jak prostě, když sundáváš hovno z boty. A... jak Štěpána sundáváš boty. No, ale o druhou se taky postaral, takže v pohodě, tohle kolo už nedostaneš damage, jako s 11 se ti povedlo krásně ty meduzy sundat. A můžu to použít jako, vlastně já se nemůžu vylečit sám, že jedině adrenalin bych mohl. Adrenalin si myslím, že můžeš mít teďka, protože teď jste určitě měli 3 kola minimálně soubojového, takže určitě můžeš spalit adrenalin. Ok, to zní jako fair. Takže tak... Můžu pravidlově nějak jednově pomoct, když mám taky první pomoc, je to možný nebo není? Můžeš si taky zkusit, můžeš prostě tak jak Vojta k němu přijít a nějakým způsobem mu pomoct, to znamená můžete mu, já nevím, třeba vyplachovat ty rány po těch meduzách, jo, můžete prostě trošičku, pačovat. Pokud jako hodíš vysloveně pěkný hod, tak by mohl i třeba získat, řekněme, jako 1-2 životky, ale není to vysloveně jako léčivé kouzlo. Je to spíš jakoby na stabilizaci, na jakoby, když někdo vysloveně krvácí a tak dále. Nemůžu mu už jako ublížit víc. A tak. Well, to se ptám. Neměla bys. Hodila z jedničku? Proto se ptáš?
Ne, hodila jsem 6 celkem. Wow, to je rekord. To máš stejně jak Vojta, takže úplně v pohodě. Prostě ty rány mu vypláchnete, trošičku se o něho staráte a po nějaké chvíli on se potom probere a to už je vlastně ve chvíli, kdy ten převozník už vás odráží od toho místa. Zatracená mlha. Neměli byste padat do té vody. Není to úplně bezpečné. A odráží neměl dál. Neměl bys ty za 2 zlaté vidět, kam jedeš? A držím si hlavu a je mi blbě úplně. 2 zlaté mě úplně nedovolí vidět skrz mlhu. Proto mě pomáhala ta vaše společnice. Pane převozníku, vás jste právě málem zabil 2 lidi. Viděli jste tu ceduli u mola? Tak už ne. Asi někdo strhl, každopádně za nic neručím. Chcete na druhou stranu, nebo se chcete vrátit na molo? Co z toho je vám milejší? Plav. Rovnit. Tak jsem si to myslel. Já nepromiň, já jsem se snažila z tebe okupat, medusu. Boží, už nekupej. Jako na brambory dobrý, ale jako to bolí docela. Jo, není to úplně. Já jen chci bys vědět, že jsi opravdu vážně dobrý okopávač, ale... No, teď ti to nevěřím, ale když tak kopej někam jinam potom, ne do mě. Dlužím ti 5, takž někam pojedeme. 5, klidně si dám, až si dáme 5 někde. Pořádku, vím, že jsi to nemyslela zle. A opí okopávat opravdu dobře a to mě vrací k tomu, že prostě jsme neměli brát tyhle ty... Přesně proto nechceme bojovat, přesně proto radši pomáháme s vědrama a okopáváme brambory, protože jsme v tom prostě dobrý. Víš, to je taková ta práce, co člověk jako cítí v srdíčku, že to je to pro něj, že? Něco vytváří, že jo? A viděl jste někdo moji kočku náhodou? Doleva šla. Nenechali jsme ji v té hospodě. Chcete si dát teďka krátkou pauzu herní, než budeme pokračovat? Můžem. Jenom chviličku protáhnu nohy? Jo, kolik? Do 4 minut? Dvě nohy bych si rád ne, 5 minut, já bych potřeboval trošku jenom nohy protáhnout. Jo, taky tam se pidi. Tak dáme pauzičku chvilku, tak čete, jestli něco chcete probrat po pauze, tak budeme mít chvilinku, pak si to přečíst a pokračujeme. Dejte nám návrh, čete, řekněte nám při pauze, jestli jsme moc zlí na Štěpána nebo ne. Ne, na ty trpaslíky, kámoče, tady byl úplně nešťastný z těch trpaslíků. Sorry, ale to byla snad nejjednodušší varianta, jinak bychom museli zabít, otrávit, prostě zmlátit a všechno bychom jim dělali. Ne, byli jste dobří. Já z toho mám radost. Já se fakt potřebuji, bolí mě nohy, jak starou šlo. To byly hodný na ty trpaslíky. Že bylo po 30 a pak sedí 2 hodiny, jste úplně zničen. Přesně tak, ty brděl, tak se jdem projít. Nikom nechoďte nikdo. Nikom nechoď. Lul. Čete jsem zde, jako jediný očividně. Jak se máte? Jsi takový zvláštní, to buď sám. Můžu na,
na streamu jíst banán? Nebude to nikomu vadit? Mně ne. Tak jo. Tak co? Bylo zajímavé, ne? Zatím. Já nevím, jestli je ty nemá z nás veliké bolení hlavy. Co? Píše tady Tertul, že trpasíci si to nezasloužili. Tak promiň, jak byste to řešili jinak? Myslím, že jsme na ně byli ještě hodní, ne? Docela vlastně svým způsobem jsme to... Hlavně si myslím, že kdybych se jí zeptal, tak mi to nebude vůbec vadit. Myslíš? Tak jako ty by nás zase nenechal, že jo, ale... Já myslím, že pokud chtěli do toho města, tak oni tam možná pospíchali, že oni říkali, že ten festival začíná ne další den, to znamená, oni by podle mě jako nechtěli čekat další den, než se ten převozník vrátí. To je pravda. Mluvíte o mě? Nikdy. Věřitelný. Vítej zpátky, pane Piu. DM, takzvaný... Teď začne ta pravá zábava. Připravil jsem si tekutý roleplay. To znamená sakra. To znamená gin. Jo, tak to pak gin, jo. To bereme. Je to jedna taková suvka, jenom když začneme. Volal mi dneska můj bratranec a říká, ty, nějací moji kamarádi mi říkali, že by si se mnou chtěli zahrát D&Dčko. Tak jdu pro rady. Říkám, v pohodě. Pošlu ti odkaz na Twitch. Nevím, no. Tak jo, tak to byl můj celý příběh, protože teď jsem smutný. To je hezký, ale zase druhou stále. Mně se hrozně líbilo, když jsem byl na tom streamu v neděli a ty ses připojil z auta a dostal si hned rekt ode mě. Doufám, že to slyšeli všichni. Já jsem si připojil z auta a hned jsem odešel, takže já nevím, co tam dělal. Ty jsi řekl, něco jsi řekl? Já nevím, co jsi řekl. Ne, nic. Pořádku, tak jo, ale důležité, že se to neřeklo. Každopádně tak, no. Tak já mám radost, že jsme hle přežili zatím všichni, víš co, že máme medúzy. Přeju Minotaurovi dobrý den, zdraví nás také. Minotaurus 36, vítej. A všem našim 50 divákům, kteří s námi stále jsou, přeji taky hezké podívání a tak dále. Chat jste projeli asi, jo, že? Jo, tak nějak jsme tady viděli. Já jsem tady někde zahledl po cestě mírný PJ někde, nebo něco. Jo, on tam říkal, měkej PJ. MPCčko na nule, Michal tak se třema životama. Ne, já jsem měl ještě habary a jejich životů. Kolik? 9. To není možné. Za, to je za jedna, za minus jedna, minus pět, minus dva, minus tři. Máme 20 třeba jako. Teda sedm. Ne 9, 7. Nepodceňuj sílu dvou levelových variorů. Tak? Je pravda, že jste tři válečníci, no, máte hodně životů. Ale jak, prosím tě, jak ty si mohl hodit jako 5 na atletiku jako válečník, to ani nejde, ne? No jde. On má sílu 2 nebo něco, ne? Mám sílu 2, a atletiku mám 2. Ty máš atletiku, když jsi válečník, začínáš s atletikou na trojce. Já jsem idiot. Vidíš to? Až 5 v základu. Vím, ne, co děláte, ty vole? Pohoda. Co děláte? To jenom pokud jsi si nezvýšil na tom druhém levelu, že jo? Ne idiot, válečník. Ale tak, stereotypy. Hele, jak je to v pravidlech? Tak to je v pravidlech. Tak, přesně tak. Mám tady... Pravidla se musí respektovat! Kdo nerespektuje pravidla, měl bys schořet na hranici, ty! Jeden. Kým si bavíš, že nevzklečíš? Imitoval nějakýho prostě random PJ, ještě nevím koho. Můžete si komu dát jakýhokoliv, kterýho nemáte rádi, to byl on. Já mám několik lidí vybavilo, tak. Tě právě taky. Začíná na písmeno a... Ne, budu říkat písmeno. Ne, to se tady nedělá. Nakončí na zbytek jeho jména. No, to si tak. To je krásný jméno, ale... Anyway, medúzy. Říkáříme, Štěpáne, co se ti to stalo, proč? Vy jsi tak mladý. To jsem přesně neudělal. Ale měl bys. Dobrá, můžeme zpátky, jsme všichni ready? Prosím. Já ready. Zmrzlinu? Brambory, kámo. Bramborová pomazánka, kámo. Já budu žít s tím, že to je zmrzlina. Bramborová pomazánka. Bramborová zmrzlina. Mňam. Já jsem dělal bramborový tatarak. No, anyway. Takže tak, jsme zpátky ve hře. Vor předtím narazil na kámen, někteří lidi popadali do jezera žahavých medúz, proběhl trošičku kombat, naštěstí se dostali zpátky na vor.
Jeden člověk bezvědomý, druhý člověk těžce zraněný a převozník pokračuje dál, jako by se nic nestalo. Štěpán se probouzí po tom, co jste ho fačovali a nějakým způsobem jste ho zvedali. A udržuju pořád jako a otvírá oči. A věděl jsem, že to bude těžké, ale spíš jsem se obával těch hrdlořezů. Ne blbých medus. Každopádně, nemáte za co, pane Štěpáne. Jo, nemáš za co ty. Změnám utopil. Proč padáš do vody, že neumí plavat? A já debil, protože tě mám chránit, tak jsem na tebou skočil, já taky neumím plavat. Nebylo to v mém zájmu. Spadl jsem. Vypadal jste tak skoro, mně přišlo v jednu chvíli, že se tam jako skoro skočil. Neplánoval jsem to. Každopádně, budu si to pamatovat. Já ne. Až budu rozdělovat ty peníze, o které se Cecil takhle připravuje. Proč by se Cecil... Prosím vás pěkně, já vás jsem tady zachránil, ofačoval a strčil jsem vám plaňku, abyste se po ní mohl vyšplat nahoru. Pokud možná chcete, já vás tam klidně... svaly, ale mám dobrou paměť, která mi slouží. Že páne, kdyby tady nebyl Boží a Cecil, tak jsme mrtví oba dva, takže si ty keci nech a peníze dostaneme všichni tři. Že tě můžeme hodit zpátky. Je moje kočka. A je zpátky. Já ona doplavala. A pane převozníku, prosím vás, jenom taková rychlá otázka. Kolik vám takhle už umřelo lidí po cestách? Letos. Záleží. Záleží na tom, jaké je počasí. Normálně se neplavím, když fouká vítr a prší, ale na druhou stranu. Střel to tak od boku jenom. Nemnoho. Den. Zažil jsem toho už hodně na tomhle jezeře. A každý, kdo jde na loď, každý, kdo jde se plavit, musí počítat s tím rizikem. Myslím si, že řeknete, každý, kdo se plaví, tak umře. Dobrý. Třeba nad zábradlím? Jede dál. My bychom dokázali udělat zábradlí, že jo, Cecile? No, bychom mohli udělat plot kolem toho vašeho... Za kolik nám dovolíte vám udělat zábradlí na tomto voru? No, v tom dobrý. A v tu chvíli se ozve Štěpán. Opravdu máte čas teďka stavět nějaké zábradlí? No, že tam dojedeme. To nemusíme stavit teďka, Štěpáne, my máme práci třeba na potom. Nebuď tak negativní, furt... Štěpáne, furt. Co nám furt sedeš do práce? Pojďte si všichni na odolnost. Negativistický. Yes, I výdrž nebo jenom? Asi můžeš i výdrž. Tak to máme všichni plus 3 ještě, takže 13. Já mám teda 7 jenom, bohužel. A ty jak, máš taky trojku ve výdrži. Ty jak jsi se teďka tady jako rozohnil, ještě jako úplně vidíš, jak ti naběhla žilka, jak prostě mu říkáš úplně přestaň být negativní a tak dále. Tak se ti trochu zamotává hlava, ale jen tak trošičku. Ale nezlepšuje se to a stále to drží. A ty cítíš takový ten pocit, jako když máš minus 1 ke všem hodům. No, takovýhle. Takový ten pocit. Takový pocit. A nezlepšuje se to. Není to hrozné. Je to, jak kdyby ti někdo narval do hlavy polštář. Jako? Ne. Ano, bože. Ne, to se úplně zakýmá, co? Stane se něco? Ještě se děje všem nám, nebo jenom Cicetovi? Jenom těm, co hodili málo na výdrž. A, to je v pohodě. Co tady dělám? Tak to se děje mně. Asi jak jsi mě klepla tou tvojí motičku do hlavy. Nevím. Já mám jet, já jsem ho umývala minulý týden. No možná Tares, víš, to taky můžeš škodit. Promiň, já se o tebe budu starat, Jane. A teďka ti začne věnovat více své náklonosti než Štěpánovi. Všimneš si toho, že je ti blízko, je neustále v tvých 30 cm osobní zóny. A boží, víš, jako my ze 7. regimentu nemáme úplně rádi, víš, toto je můj taneční prostor, toto je tvůj taneční prostor, víš, jako... Ale nežvaň, prosím tě, teď vidím, jak ti teče krev. Utrne si kousek ze své dlouhé sukni. Namočí to v té vodě a na čelíčko ti začne oplacávat. Neboj, bude ti líp, já za tebe postarám, Jane, neboj se. Boží? Ano.
máš nějaké výčitky svědomí, nebo co se teďka zase děje? Ano, bez sporu. Možná ta blízkost smrti. Možná umřu za dva dny a umřu jako stará pana. A to bych nerada. Tak jsem si na to jen tak vzpomněla a je mi jenom úzko z toho. Boží, ty jsi jak moje sestra. Jo? Dobře. Nečekala jsi, že skončíš ve friendzone, co? Proč mě nikdo nechce? Špatně házíš na charizmu. Je to kvůli tomu, že mám obličej jako brambora. Je to kvůli mýmu hlasu. Ta brambora toho obličeji by mohla být jako problém, možná. Takže říkáš na hlas. Ne, to neříkám na hlas. Tak ještě, že to za dva dny. Teď tady s tím stejně nic neuděláme. Já určitě ti najdeme nějakého frajera v Dolance. Uvidíš. To se spraví. O tomu věřit. Děkuji. Štěpán má určitě v té své laboratoři nějaký lektvar lásky. To bude dobrý. Nebo třeba mám na změnu ksichtu. Co? Bojím se, že na tohle je moje umění krátké. To by to bylo. Já si sednu tady na druhou stranu toho hovoru a budu hladit svoji kočku. Musíte si uvědomit, ale vy jste úplně hrozně, jako, víte, jak umí skvěle okopávat brambory? Viděli jste, v jakým nasazením se vrhla k těm medúzám? To je hrozně... Neviděl, ale ještě doteď to cítím. A hladí si ty místa, kde má vykopnutou tu díru tím rýčem, nebo co to je? Pojď si bacha na ten obvaz. Možná... Já boží, víš, jak to myslím? Já vím, že ti to trápí, ale neboj. To, nějak to zvládnem. Našperu, já mám hlavně jako silnou osobnost, takže mě se tady tohleto nemůže dotknout, že jo? Se jednou objeví někdo, kdo ocení tvé zemědělské dovednosti a schopnosti. Já a prostě... Blíží se Cecile. Blíží se někdo, neboj. A... Tak. To je... Představ si, že ve svém srdci máš velkou bramboru a ta brambora potřebuje vyklíčit. A jakmile vyklíčí, ona se rozzáří a vyroste z ní další brambora a tu někdo utrhne a pochopí, jaká krása se skrývá pod tou šedivou šlupkou. To je přece to, co chceš, když ty krásně kopáš brambory, když ty víš, jaké to je zasadit bramboru a čekat. Když ty brambory, které rostou, které vykopáváš, tak sami o sobě jsou takové, řekněme, zaprášené, ale víš, jak výborná je z nich potom polívka a ty si ta polívka, boží. Takže ti nepřijde, že jsi moc stará? Ne, vůbec ne, ty právě ještě vzklíčíš a jakmile to přijde, tak ti někdo nakrájí vodlovoloupe a hodí do té horké vody, vyvaří tě a udělá z tebe polívku a potom si pochutná. V životě každé dívky přijde chvíle, kdy přijde o bramboru. Tohle by opravdu dalo optimismus do šil. Moc vám všem děkuji. To byla krásná řeč od vás všech. Tak možná, tam budem? Nebo bychom mohli zbytek cesty strávit v tichosti. O samotě. Po nějakých asi 40 minutách se dostáváte po 40 minutách trapného ticha, takový ten vysloveně jako awkward silence, kdy i ten, vidíte i toho převozníka, jak jenom kroutí hlavou. Jako fakt dívá se jenom tím směrem a dává si sakra záležet, aby nenavazoval žádný oční kontakt. Tak dorážíte k dalšímu molu. Tam dorazí. Tak. Pro dnešek teda to vypadá, že mám odpracováno. Tohle bylo náročnější, než jsem si myslel. A ne, nemyslím. Pěkně mizerná práce, no. Když neumíš řídit dvor, nevím, proč to děláš. Taky nechápu. Bylo mi potěšení, pánové, budu se těšit na příště. Nám ne, ale mě se dobře. Kdybyste kdykoliv potřebovali za rozbřesku tam a zpátky. Jsem obavu, že to radši příště obejdeme, pane. Upřímně, ta moje nabídka taky nebyla myšlena vážně. Ha. Je úplně negativní, a nejen to řekni.
tak možná byste trošku už pomalu. Už jdeme, nebojte. Pane, pojď, chceš podepřít, nebo ti tam mám hodit zpátky? Vidíte, že potom, když vás vyložil, tak ten vor odrazil a odplul kousek na jezero. A když vy jste se začali vzdalovat směrem k dolince, tak se zase vrátil k tomu molu. Vypadá to, že prostě jenom jako využil té chvíle se na chvíli od vás dostat, kdybyste se chtěli náhodou cokoliv vrátit. Tak. Kroklince, odsuť, už to není daleko. Kroklince? Budou tam Elrond a tak? Řekl z Roklince, víš? Ta je daleko, ale my teďka míříme k Dolance. Tak pokud půjdete za mnou, tahle cesta nás tam dovede. Prosím vás, Štěpán, ještě mi řekněte, očekáváte nějaký problém tady, nebo šli spíš za váma? Mohl by tady nastat jeden problém, se kterým se teďka budeme potýkat. Přece jenom po mojí hlavě jde šlechtic a šlechtic má velký dosah. Dobře. Bojím se, že městská stráž mě bude hledat. Potřebujeme se dostat do Dolanky nenápadně. A myslím si, že u brány budou možná prohlížet nově příchozí, protože pokud je někdo hledaný, je velká šance, že by se objevil tady. S městskou stráží si nemůžeme začít, to by nedopadlo dobře. Neříkám, že je musíme převálcovat a bojovat s nimi, ale o to nemůžeme, očividně. Musíme se nějak dostat do města. Nemají teď moc lidí, je to dobré, přece jenom všichni víme, že Dolanka neměla teď lehké časy poslední dobou. Od té doby, co se městem prošla Agnes, tak je to tady takové volnější, co se ochrany týče. Na druhou stranu, nechtěl bych, aby viděli můj obličej. Mohlo by se nám to vymstít. Takže musíme změnit váš obličej, Štěpáne? Jsme se mohli vrátit zpátky k těm medúzám. Nebo počkej, Štěpáne. Nelíbí se mi, kam směřujete. Co takhle třeba zkusit plášť nebo klobouk? Nebo třeba bramborový pytel přes hlavu. My jsme ho považovali za ty brambory, jak jsme říkali předtím. Ano, ne? Pytel brambor. No, jako nákupní materiál. Problém je, že nemáme pytel brambor, vůz ani nic podobného, co bychom mohli použít. Pytel brambor? Mám vždycky pytel a vy jste brambory. Jo, ona nosí, víte kolik nosí pytlu sebou? Ne, na rameni. Ano. V pytli. Ano. No ne teď, až dojdeme k tomu městu samozřejmě, že? Jediné, co nesmíte, je kvičet, když vás začnou prohledávat. A jestli vás začnou prohledávat, tak nesmíte jako se smát, že by to kolechtalo. Musíte být brambory. No, musíte být brambora prostě. To zvládnete, ne? To je tak debilní, že to nemůže nevyjít. Moje slova. Vybral jsi z nás, Štěpáne. Co jsi čekal? Boží, myslím, že bys mu měla udělat přednášku o tom, jak být správná brambora. Vybral jsem si vás, no. Taky už mám od té doby, co jsem si vás vybral, docela přísné mrzení. Každopádně dobrá. Co jsem se naučil, je, že vaše postupy, jakkoliv dementní, fungují. Vaš slova o dementnosti. Co je povedlo? Teď mu to nadcel, já ne. Přesně tak. Jen do něj. Jo. Jak se sám vysmečoval. Ať vidí, začne to, Jan. Rekt. Dal jsem si sám rekt a jdeme dál. Tak. Dobrá, pokud myslíte, že dokážete stráže přesvědčit. Máš pocit, že dokáže někoho přesvědčit. Proč by vůbec někdo řešil pytel? Rozhodně nejsem negativní. Jo. Dobrá, tak jdem, tak nás veď ty. A ještě prajera. Druhá možnost, co vlastně chceš v té laboratoři? Váš protijet. Dobře. A moje peníze. A listiny. Abych mohl zmizet. Nerad bych, aby musel někde žebrat o peníze. Nerad bych, abych musel, když už začnu znova, tak začnu tam, kde jsem skončil. Nebylo by možná lepší, že bychom tam třeba vlezli dovnitř a vynesli to ven? A jak přesně bych vás potom potkal? Proč byste neodešli se všemi mými penězmi a vaším protijedem? To bychom vlastně taky mohli, že jo? Možná protože nejsme takový, řekněme, neupřímní jako ty? A hlavně nevíme, co máme vzít. Taky.
A to nás to dostává zpátky k mému plánu. Musíme se dostat do města, musíme se dostat do mé laboratoře. Musíme získat mé peníze. A ty jsi z Dolanky? Prosím tě, a neexistuje, když jsi takový vydřiduch strašný, mi neříkej, že takovýhle otravnej slídil a lhář, že nezná nějaký tajný... Lichotíš mi zpomal. Že nezná nějaký tajný vchod, teď každý město má tajný vchod, víš, jak utíkají šlechtici třeba prostě většinou v zadníma bránama, prostě pod zemím, každý normální šlechtic v hradě má prostě útěkovou branku. Neříkej mi, že takový hajzl jako ty žádnou nemáte, blbost. Myslím, že sleduješ zbytečně moc divadelních her, protože Dolanka je díra, chlapče. Je to díra, nic víc. Pak ani jedna jediná brána, kde by seděl strážený s nohama na stole? Žádná? Minimálně já o ní nevím. Brány jsou větší a menší samozřejmě. Vchodové brány jsou dvě hlavní a jedna vedlejší. Ta vedlejší brána je spíše služební. Na druhou stranu říká se, že je to ta, kterou se Agnes dostala do města, takže těžko říct, že se muži nehlídají víc. Ty Štěpáne, a mi tak napadá, jsi si jistý, že jsi tak zajímavý, že po tobě někdo jde? Jsme jako nikoho nepotkali vůbec. Šlechtic, který tady tohle území spravuje, zabil jsem mu starou, co myslíš? Je nasraný. A on ví, že jsi byl ty? Ano. Ty jsi vůbec nic neposlouchal z toho příběhu, který jsem na začátku vyprávil. To byla docela nuda, víš, tak jako já... To těžký poslouchat. Jsi otravný jak svítí plyn, víš, takže ono je to takové těžké. Co mi řekni, Štěpáne, jak často odvírají brány a kdy tam procházejí normální běžní kupci? Ráno se brány otevřou, večer se zavírají, tak jak tomu bývá zvykem. Kdy je největší provoz? To vždycky tak je. Řekl bych asi po ránu, protože všichni, kteří dorazili k městu v době, kdy už byla brána zavřená a neproplatí se dovnitř, musí čekat do rána. Takže bych řekl, že ráno, což vlastně je teď. Jenom to ještě nebo už je pozdě? Bojím se, že tam nebudeme do doby, než se otevřou první brány. Mohli bychom počkat do zítra, ale... No... A my jsme teda u toho, no ještě ne, ještě jsme dobří, v pohodě. Dobrá, hele, pojďme to asi zkusit a uvidíme. Takže... Nemáme moc času, mě není úplně jako dobře furt, už asi si nedělal prdel z toho, že nás otrávil. Já svoje slovo držím. To není dobře. Jako už to, jako... Jdeme. Takže dobrá, budu tedy si hrát na brambory. Ne, ty jsi brambora. Je to tudy. A vede vás. Cesta k Dolance od jezera vám zabere zhruba 3 hodinky, ale je to pěkná cesta, rozumná, jakoby tady tahle se napojuje na větší cestu, ale po nějaké době tam dojdete. Hoďte mi prosím všichni ještě teda na výdrž, protože jed pokračuje, vy jste vůbec nespali, nebo spali jste málo, spali jste 4 hodiny. Takže to není úplně dobré pro vás, takže se mrkneme na to, jakým způsobem vás jed poznamenal. 13. 8 Vojta, 13 Michal. Je to teda odolnost? Je to odolnost a výdrž, pokud máš, což bys měla mít. Ty máš určitě 3 výdrž. Ale výdrž nemám napsanou, takže... Musíš mít. Máš ji, ale normálně. Já jsem jsi válečník, takže máš 3 plus odolnost. Když mi to tady nenapsal, ale prosím. To zvláhne, ale protože to dělal, ale neřád. To dělal generátor dračí hlídky. Aha. Já si to stěžovat. Takže cokoliv... Nalít jsem tam. Jestli tady je v chatu někdo z dračí hlídky, tak čekejte. Máš odolnost plus 3 plus hodkostku. Mm-hmm. Počkej, takže odolnost plus 3? Ano, plus to, co jsi hodila na kostce. Takže to je 9 jenom. 9, 8 a 13. Ujujujujujuj. Okay. Vlastně tím, jak si Jan stěžuje na to, že už mu není dobře, už to tam jako dvakrát zmínil, tak i Cecimil, nebo jak se to jmenuje, už si pomalinku si jako ucítil, že se něco děje, ale ty si říkáš, možná si to jenom jako vnucuju, možná to tak není. Každopádně na postih to ještě není. Nebudeš mít minus jedničku, ale už jako se cítíš takový jako
jako když prostě ti začíná lehké nachlazení, jakoby, jo, že prostě vidíš to vychlazené pivo, ale nemáš na něho chuť, protože prostě víš, že něco není dobře v tom těle. Ten pocit, jakoby, jo, začínající nemoci, ale dobrý, jsi v pohodě. A Boží vlastně hodně podobně, no, vlastně vy jste ten hodně měli podobný. Takže jakoby nejste si ani jistí, možná si to sugerováváte, možná ne. A Jan, dobrý, ty si držíš svůj stávající minus jedničkový ten, nezhoršuje se ti to? Ale těžko říct, no, jak dlouho to takhle bude. Boži, už mě bolí nožičky. No, spali jste málo, hodně jste se jako vyčerpávali, navíc ještě zranění taky nepomáhají. No, není to dobrý. Svůdaň. Musíme rychle do toho města, ať už nám dá ten protijet, nebo tady Boži? Kapem. To bude asi na tobě, budeš muset předvíst a svůj nejzanícenější bramborový výstup. Proslov. To v tom pytli, co máš, tak jsou tvoje, prostě ty to zvládneš sama nejlíp asi říct. Máš pravdu, není. Já už jsem prodávala brambory hodněkrát. Hmm. Sice jsem se této stezky vzdala, ale dneska je ten den, kdy předvedu bravorní výkon v prodeji brambor. Jo. Musíš je opravdu přesvědčit, že ty brambory jsou to nejlepší, co si kdy vyndala ze země. Jo, už se mi v hlavě pomalu připravuje nějaká skvělá řeč, to bude paráda. Jak víš, jak jsme jednou seděli celý víkend, jak hodně pršelo, jak jsme seděli u tebe v chajdě, jak jsi vlastně celý víkend zvládla vyprávět o tom, jak jsi udělala jednu úrodu? Tak to bylo paráda, můžeme se někdy zopakovat. A tak to je ale přesně, jsou přesně ty slova, které potřebujeme. Už se vybavuju, jo, je to výborný, to jsme, já, no, to mi teďka připomíná, tohle jsem. Musíme jít. Řekněme, ale u toho slyšíte příběhy o bramborách. O letních bramborách. Já se přidám do hovoru. Přicházíte blíž k městu a ve chvíli, kdy už jste teda na dohled, tak asi předpokládám, že chcete házet Štěpána do pytle. S radostí, po hlavě. Klidně dřív. Vidíte, jak ten pytel se zavírá kolem něho a ten jeho výraz takovým tím jako... Open nadšeně prostě. Jo, krásný uzle, luxusní. A hodím si ho přes rameno. Ještě než se hodí přes rameno, tak je do něho kopnu, jakože jsem nakopl. Drž se tvár, Štěpáne, prosím, jako brambora. To ti přijde drahoce, Cimile. Tak já si taky bouchnu, no, tak když už jsem v tom, že jo. Proč si nekopejte mi do brambor? Ty máš kolik sílu, Boži? Plus 3. Ok, to je asi v pohodě, to tu chvíli zvládneš. Tak ona to není drobná žena. Taková ta texasanská farmářka. Nejší jak já. Tak jo. A docházíte teda, chcete jít hlavní bránou, anebo tou služební? Hlavní. Ty brambory, kudy tady chodí u zemědělci a trhovci ráno? Služební ne. To znamená. Dobrá, docházíte teda k té bráně. Vy tam docházíte teda kolem 11. rání dopolední. Přicházíte k městu, vidíte, že tam jsou stráže. Jak ti lidi přicházejí, není tam jako nějaká fronta vysloveně, jak prostě v Asterixovi, že tam je prostě lidi až za to, ale sem tam, jako když vy jdete k tomu městu, tak z dálky vidíte, že třeba dvě skupiny před váma přišly a každého jednoho tak ta stráž sundá kápy, dobrý, a pouští dovnitř. Je to rychlá akce, jako nějaké listiny nebo nic se tam neřeší, jenom prostě se dívají na ksichty a posílají dovnitř. Přicházíte tedy blíž. Hej, zastavte. Dobrý den. A já teďka budu chtít. Co vás může prozradit, jsou jenom vlastně vaše pohledy, vaše chování, vaše jednání. Nejdřív mi řekněte, co byste chtěli. Chcete jenom prostě projít bez ničeho? Chcete mluvit? Chcete něco? Jaký je váš plán? Teďka je ta chvíle to řešit, pak si budeme házet. Já chci působit tím, jakým vypadám, což je prostě běžný změdělec, který si jde po svým, ale pokud na mě začne mluvit, tak to na něj vybalím.
Dobře, protože začne, no. Zastaví vás, stojíte. Co tady chcete? Dobrý den, pane, neseme brambory na trh. Ty nemáš sebe meč, že jo? Ty máš jenom tu motiku. Mám plaňku. Máš plaňku. Já mám obručák. Ty máš velký železný štít. Aha. Mám teda obrovský železný štít na zádech. Obrovský železný štít, jenom jedna zbraň, tři lidi. Pytel brambor. OK. Seems logical. A tohle je všechno, tohle je teda celý váš jako výstup. Já si ještě postavím. My jsme potulní, my jsme krajánci totiž. A my jsme sem přišli ze spousty různých důvodů. Tady slečna je absolutní topka ve vykopávání obrábění brambor. Navíc slyšela, že se zde vyskytuje spousta krásných chlapců. A já jsem zase slyšel, že jste tady dostali pobořenou hradbu a já jsem velice kvalitní v dělání plotů. To znamená, že jsem si řekl, že tady vám to trošku poměřím a zkusím vám pomoct opravama. A tady Ján zase je... Já jsem následovník 7. regimentu, určitě víte, o čem se tady bavíme a já je tady hlavně hlídám, protože tady boží je opravdu výborná. Já jdu o nejlepší místo na trhu kvůli našemu povídání. No, nezdržujte nás, boží je nejlepší. Se zaslouží to nejlepší místo. Přesně, nejlepší bramborářka v okolí a prostě musím chránit. Takže dva farmáři a ochránce. Slovník pana Bertrama Augenstein. Bertram Augenstein, samozřejmě. Sama. Jasné. Takových je tady plné město po tom, co se stalo s panem Vektorem. Když mi řekněte, pane vojáku, jste svobodný? Boží na charisma. Všichni na charisma, pojďme. Buďme to jako hromadný hod teďka. Já si udělám nějakou hranici hromadnou. Hele, co potřebujeme? Je to lehký úkol. Já jsem hodil jedna a mám jedna. Můžete, hele. Já mám filtr, vy to neuvidíte, sorry. Kolik? Já mám jedna. Ty máš jedna a to je celá tvoje charisma? Dobře. Ano. Vojta? 8. Dobře, a Flow? Ohňa 2. A to je celá tvoje charisma. Takže si rozdělujte. Takže to je... Dobře. To je špatný. Nevím, jestli to chat uvidí. Ne, ten filtr to kazí. To je mrzuté. Hlavně si děláme tu kameru, ty vole, takže to uvidíme taky. No dobrá. Takových lidí je tady plno. Co je v tom pytli? Chcete vidět moje brambory, pane? To nebude možná jediný, co vám ráda ukážu. Už jsme okay, se seznámili. A s dvojkovou charizmou. Ne, to je dobrý. To je dobrý. Ona ale opravdu potřebuje nápadníka. Nezašel byste s ní dneska večer? Oblečte se. Co to je s tou sukní? Vy máte roztrženou? Spravte si to. Nikdo tady na to není zvědavý. Tak jo, děkuji. Bian. Fak hrubý Jan. Jste tady hrubý, jak pytel na brambory. Ne. A jdeme, fakt jdeme. Projdete do města. Dolanka je krásné malé městečko. Žádný velký hrad, ani žádný velký kostel tam se netyčí. Takže je to spíš, jakoby, je to jakoby přerostlá vesnice s pěknou hradbou. Je tam kasárna uprostřed. Vidíte, že střed města je nově postavený. Krásné nové budovy, úplně nová stavba, trošku nová architektura. Jakoby se tam dřív něco stalo. Mrk, mrk. A vy takhle procházíte tím městem. Štěpán vás asi naviguje z pytle. Což ale funguje, protože proč ne? Doleva, doprava. Ne, on nevidí, takže musí ven. Ale tady ve městě už vás nikdo nekontroluje, že jo? Protože by se do města nedostal samozřejmě. Takže vás vede uličkama, až docházíte ke dveřím. Je tam spousta domů, normálně takových těch klasických prostě baráčků. Jedny takové dveře, úplně stejné jako každé jiné. V životě byste si je nevytipovali ničím. Tak k ním dochází a odemyká klíčem, který vytahuje ze své torny. Tak to vypadá, že jsme to dokázali. Mám radost, když vidím. A jak tohle dořekne, tak se zarazí. To je zvláštní. Je odemčeno.
Vezmu ho za sebe. Pozor, Štěpáne. Nikdo tady nemá bude. Můj klíč, je jenom jeden. Pasím na čaru dovnitř. Počkej, Jane, nech mě jít první. Jsi ještě zraněný. A mám štít? Prosím. Vcházím do dveří. Takže Boží jde první. Dobře. Sejdeš dolů po schodech. Kamenné, jednoduché, neopracované schody. Sejdeš dolů. Cítíš takový ten klasický puch, jako když otevřeš sklep, kdy dlouho nikdo nebyl. A vevnitř je větší místnost a je úplně rozmlácená. Všechny police, stoly, všechno je to přeházené, rozmlácené, zničené. A pak je tam ještě další malá místnostka, kde je postel, která je taky rozhozená, skříně otevřená, všechno je prostě rozdělané. A jak Štěpán taky vchází za tebou. Zatracení mordýři. Vypadá to, že o téhle skrýši věděli. Já doufám, že tady máš ten protijed. Podívám se, co tady zbylo, ale vypadá to, že byli důslední. Prochází ta místa, vytahuje rozmlácené, roztrhané knihy. Místa má je něco prostě vysloveně, i jsou tam malé jako spáleniště, jako někdo to tam jako dobře rozbil. Po chvíli, co to projde, se za váma vrátí. Bojím se, že se budeme muset stavit na místo, kde tihle lumpové žijí. Jak víš, kdo to byl? Někdy mám pocit, že jsi mě vůbec neposlouchal. To není špatný pocit vůbec. Jdou po mně. Fakt? A asi jo. Věděli, kam bys. Díky, že jsi to řekl. Uchýlit. Každopádně, pokud odnesli všechny moje věci, odnesli i protijedy. A teď je ta chvíle, kdy už vám tolik času nezbývá. Vím, kde oni sídlí. Jsou to ti místní. Jsou to takový mladí pazdráti. Využívali moje rady k tomu, aby destilovali a vyráběli látky pro svoji zábavu. Opiáty. Tomu říkají. Nebude problém si s nimi poradit, když jste tady se mnou. Ach jo, Štěpáne, ty mě sereš. No tak na co čekáme, ne? Už nemáme moc času. Přesně tak. Až tu něco, co by nám mohlo pomoct. Nevím, pokud najdeš útěchu v mých rozbitých stolech a zničených knihovnách, pak si posluš. Ale pokud ne, tak se bojím, že ti nemůžu pomoci. Nemáš nějaký jed, co bych si mohl aplikovat znovu na svou matiku? V tomhle všem. Neštěstí. Ale já se hodím, abych nebyl takový... Pazdrát. Všechny moje věci najdeme. Laboratoři těch dětí. Nenechte se ošálit, jsou mladí. Ale jsou to pěkní zmetci. Něco jako trpaslíci. Ti jsou malí, ne mladí. Tihle jsou mladí a kreténi. To jste si asi rozuměli, že jo? Všechny ty lichotky si prosím schovejme až na chvíli, kdy nebudeme hrát o čas. Tak jdeme, vy furt něco říkáte. Já zveď tady furt kecáš, tyjo, a nás to nezajímá, protože jde protijet, mazej. Vyjde ven. Už fakt jako není vůbec. A vede vás dál do lankou. Spíše vás táhne takovýma uličkama v pozadí. A čím víc jdete tady těma uličkama v pozadí, tím víc vidíte, že ty uličky jakoby křehnou, chřadnou, jsou hnusné. Prostě dostává vás pomalu do takového toho feťáckého prostě místa. Do té uličky, kde asi
strážní s lampama po večerech nechodí. A to už cítíte, když přicházíte, že na zemi leží bezďák. Říkáte si, žije? Nežije? Těžko říct. A takhle procházíte dál a on vás vede, až dojde k jednomu místu, kde zastaví. Tak. A jakoby tak se otočí k vám, jakoby jste vedli konverzaci. Tady za mnou. Tam ta budova. Tam žijí. A ukazuje na místo. Je to samostatná budova, která je už jakoby úplně u hradby. Je to fakt jako šef takovým až úplně jako upozadněné v tom městě. Tím, jak ta hradba se ční nad tou budovou, tak to jako působí, že tam je stín, že je to takové jako temnější a celkově i ta špína kolem tomu tak jako napovídá. Kolik jich tam je? Já vím, že tam byli 3 bratři. Kreténismus mají očividně v rodině. Jsou s tebou v rodině? Páne vtipálek. Oceňuji. Moc to oceňuji. Připadá ti se směju? Ono to nevypadá, ale směju se uvnitř. Vtipně, že my se smějeme, což stačí. Prostě nás na to víc. Že pojďme. Já mám jít s vámi. Ještě? Co, jsi tady zůstane? Nebo... Dobrá tedy. Tak ukradli tvoje věci, ne naše věci, že jo? Nebo... jsou to trošku naše věci. Víš co, asi možná zůstane venku. Co když uteče? A nechat vás s mými penězi a všemi mými látkami? Nemyslím si. Tak si tady sedni. Dej, my si tam půjdeme podívat. Jak to dopadlo? Mám jít se první a rozbalit to na ně? Ne. No, rozhodně. Tak řekni, jo. Že... Rozbal svůj vnitřní bramboru. Jdu ke dveřím a zkusím kliku. A jestli povolí. Jako na hlubá, nebo si přijdeš ke dveřím a otevřeš. Proto otevřu dveře. OK. Mámka je doma. Lovely. To se stane. OK, tak to se stalo teď. Přišla si k těm dveřím, otevře, že mamka je doma. Je tam místnost velká, je tam stůl dlouhý, je tam 3 stoly za sebou naskládané, prostě dlouhý stůl. Na tom je hromada harampádí. Jsou tam různé skumavky a tak dále. 3 kluci, já nevím, 15, 17, 20, jo. Něco tam dělají, zrovna se z toho kouří, celkově to tam jako prská, všechno to bublá. Ty jsi otevřela ty dveře, oni se na tebe tak podívají. Hej jo, brácho, co jsi to objednal, co se to děje? Já nevím, ty vole, a čumí na tebe. Chceš něco říct, chceš něco udělat? Co to tady je, kluci? Hej, lepší otázka asi je, co ty tady děláš? Protože my tady žijem. Jdu neohroženě dál, suverénně, jako kdybych byla zdejší homie. Hej jo, co to děláš? Tohle je disrespect proti nám. Tohle je náš kvartír. Jdeš tady, kluci, vy mladý. Hej ho. Hej ho. Ho, ho, ho. OK, jestli se takhle přibližuješ. Mm-hmm. Oni byli zmatení, to zmatení teda opadá a vidíš, že jako nervózně sahají po věcech, co mají prostě na stolech. Nejsou to zbraně, spíš jako o nějaké obušky, prostě takovéhle jako kraviny. Vojta se hlásí nejspíš, Hujer se hlásí. Já zvedám ruce. Hej hoši, my se nechceme prát. Vy jste tady místní chamrač, jo? Znáte Štěpána? Jo, jaká chamrač? To je správný slovo, ne? Znáte Štěpána? Jo, ten si o to říkal. Říkal si o to všecko. Blbec, že jo? Je to úplný kretén. Mě proti nám, rozjížděl si proti nám kořínky. Úplný disrespekt. Takže jsme ho prostě vyounili. Celou tu jeho dílu. Proti nám taky, hoši. Nechtěli byste mu ještě přistřihnout trochu víc křidílka? Blbečkovi? Teď po něm už po něm jdou všetci úplně. Ten to má jasný. Ten už je úplně jako dole. Ten už je úplně down. Dole. No, on se snaží nás totiž stáhnout sebou. Aby jsme vysvětlili úplně upřímně svoji situaci, tak no, to, co vy jste vyrabovali u něj doma,
že jo, všem ty jedy, drogy. Takže on vás na nás jako poslal, jo? Vy jste jako jeho gauneři, co jste přišli nás teďka si tady my jako hledáme proti jet na jeho jet, jinak tady všichni chcípneme. Teď cházím já. Mm-hmm. Mám oboručák v ruce. A jestli nám nepomůžete a nevrátíte nám mi ty jeho věci, tak tady chcípneme úplně všichni a najednou. A v tu chvíli, kdy Jan přišel, tak on zrovna ještě rozmluvil větu, že říkal, a proč to jako zajímá na... A teď v tu chvíli přijde ten týpek s tím oboručákem, víš co? A oni tam s těma obuškama úplně. Tak se tady, tak se tady všichni... Se teďka hodíme se do chillu, jo? Teď se všichni uklidníme tady. Jsme v chillu. Já jsem úplně klidný. Já jenom potřebuji, abyste vrátili ty věci. Já proti vám nic nemám, je úplně jedno. Vlastně si tady třeba v pedník, mi to jedno. Ale my potřebujeme ty věci. Co jste mu vzali. Je to kreten, je to strašně kreten a strašně sere. Všichni jsou tady negativní, vy aspoň vypadáte normálně. A my potřebujeme ty věci, já tady nikoho nechci zabíjet, já chci ty věci. Chci si vzít ten protijet a chci následovat svého velkého Bertrama. A už mě všichni serou dneska, fakt. Už takže je toho jako moc. Mi zastrašuješ v podstatě. Jako snažím se hrát na city, zastrašovat, prostě normálně se s ním bavit, jakože nemáme nic proti ním, ale že Štěpán je kreten a chceme hrát ty věci jeho. Přesvědčování bych spíš řešil. Máš přesvědčování? Samozřejmě. Prosím. Přesvědčuju furt všechny, vole. Tak si na to hoď. Mám přesvědčování za 8. Chcete to někdo ještě podpořit, nebo už jdeme na výsledný hod? No, ještě klidně, ještě jako dodám. Jo, my prostě chceme jenom náš protijet a prostě jenom kus toho, co vám ukradl, ten zbytek si klidně nechte. Nechte. Počkej, Cecile, ale my bychom chtěli ty peníze, ne? Ještě. Říkám, část z toho, co prostě nakrát. Jo, vlastně, ale jo, fakt si zbytek nechte. Vy máte 8, já mám taky 8. Boží, je něco, co by si chtěla dodat? Přece byste nenechali umřít takovou hezkou holku, jako jsem já. Jo, tak ty hraješ tuhle kartu. A pravdu? Asi očná charisma, no. Jednou to vyjde, come on. Z nich se tě jako teďka, je to 8 proti 8. A vnitřní brambora dneska vykvete. Nevykvetla. Brambora. 20, no, teda 2. 20 je dobrý. Já už zahážu s tostinkou, protože už mi došly kostky. Ale ještě se to dá uhrát na to, že jí, jako těm klukům jí bude strašně moc líto. No ne, tak ona řekne jako, přece nenecháte zemřít tak hezkou holku. A jak se usměje, tak jí vyjedou všechny ty vrásky, víš co, vědě, si chcou půjde zakrabatí, víš co. To zní víc jako váš problém, než náš problém. Takže já bych to viděl tak, že se zeberete a vypadnete z mýho kvartíru, do kterého vám vůbec nic není, jo. V případě budeme váš problém. Ale my se fakt nechceme rvát, ale my to opravdu docela umíme, což je na tom ze všeho úplně nejhorší prostě. To znamená, takže ty možnosti jsou dvě, buď vás hrozně zmlátíme a vezmeme si všechno, anebo si to prostě spravedlivě rozdělíme a všichni zmlátíme Štěpána. Jo, to je docela zajímavý nápad a velmi se mi líbí. Ježíš, pojďte nám pomoct. Je tu s vámi. Jo. Ty víš, kde je. Ty víš, kde on je teď. Yes. Tak. Přiveď ho. Přiveď ho sem. Přiveď ho sem. Normálně úplně down na těch svých kolenách spoutaného. A máte to. Nejdřív protijet, pak Štěpán, pak prachy. Je potřeba vše protijet, proci, co, fakt. Co z toho je ten váš likér? To byste měli vědět vy? On to ví, Štěpán to ví. Cokoliv, co je tady a dokážeme změnit na náš biznis, to změníme na náš biznis. S čemu nerozumím, to je tamhle v koutě. Hele, bolí nás nohy, trošku se nám motá hlava, nemáte na to něco? A to zrovna máme, třeba slečnu, potěším. Já? Ucítíš se jako na mráčku, jako na mráčku. Já vyběhnu ven za Štěpánem. Uh-huh. A vy jste ve mně zatím. Jsem tu
plaňku. OK. A on, jak jsi to, jak jsi to řekla, tak on jakoby pohrabne si do nějakého toho váčku, vytáhne takový papírek, tak ti ho jako pošle. Jenom pod jazyček. Vezmu si ho do ruky a zkusím zamaskovat prsty, jakože si ho fakt beru, ale schovám si ho jakoby pod prsty a jako no, nedám. To je asi skill nějaký, ty ho mít nebudeš přesvědčovat. Chceš si hodit na přesvědčování, na charizmu, anebo na obratnost? Nebo něco lepší? Postřeh? Postřeh rukou. Bam, co to řekneš. Úplně ne, to není jak postřeh funguje. Co je pro tebe lepší, charisma nebo obratnost? Obratnost. Obrat? Ne, mám obě nula, nebo... Tak si můžeš vybrat tím pádem. Charisma, bráško. Tak super, je to úplně jedna. Jedna. A teď ona úplně... Já už nehraju. On to je jaký jiný písmenka vůbec na číslo. Asi ne. Jo, nemusíš to bát. Já bych tě nedal nějaký prostě seškrab ze stěny, to my neděláme. Já teďka zkusím zabít čas konverzací o tom, z čeho to jako je, než přijde ještě pán s Janem. OK. Tak to asi můžeme tím pánem přejít. Já jsem hrozně ti jako nějakého toho manžela chtěl mezi těma NPCčkama najít, ale prostě jako nejdeš tomu naproti. No. Dobrý. Ty přicházíš ke Štěpánovi. Tak co? Povedlo se vám je zneškodnit. Je to výborné, ale potřebujeme vědět, jak vypadá ten jed proti jed. Já ho poznám, jen co ho uvidím. Pokud už je po nich, tak ti to no, jako povím. No tak samozřejmě, tak proč bych a tady asi šel, dělej, my potřebujeme jde proti jed. My už je v blbě, pojď. A půjdu, no já bych chtěl, aby šel přede mnou. Tak půjde asi před tebou. Proč ne? Jakože, jako dívám se, kdyby náno do záma někdo šel, běž první. Jo, nemá s tím problém. On prostě žije s tím, že prostě máme stejný cíl. Vy nechcete zemřít. Tak jo, vchází dovnitř. A on když vejde a uvidí ty tři kluky, tak ti tři úplně, hej jo, co to je? Ne, vlastně oni to chtěli. A on úplně, hej, co to děláte? Štěpán dostane pažbu toho oboručáku do páteře. To je útok zezadu. Jako tak ho bloknu tou pažbou, ať spadne na zem. Ok, aby asi... viděli. Ale hoď si jen tak jako for fun, kdyby náhodou. Ale není to úplně v finále třeba. Je to šestka? Šest. Teďka jedna, no. Šest a tři. Ok, tak to je rána jako sdělat. Je to do pasivní obrany, je to nečekané, je to s výhodou, jo? To znamená, on vejde. Co tady dělá? Co tady tihle dělají? A najednou prostě... A padá na zem. Zatracení blázni. Tak tady mám Štěpána. Štěpáne, tady jsou ti tři kluci. Vidím, že jsou ještě stále naživu. A... Au, co tě to napadlo? Jak si myslíš, že teďka ode mě získáš protijet, když se mě snažíš zradit? Kámo, počkej, jo? Ty chceš žít. Pokud nám dáš protijet, tak žít nebudeš. Ale to samé platí i obráceně. Nebuď blázen. Myslíš si, že já chci na šibenici? Nebo že chci skončit v rukou těchhle? No, nechceš. Šmejdu. Právě proto nám řekni, která ta hlavička je proti jed a neumřeš tady. Pokud nám to neřekneš, tak umřeš našima rukama, jejich rukama, všech rukama, je mi to úplně jedno. Nějak nerozumím tvé logice, obávám se. Já umřu? No. Vy? Končíte. Se mnou. To... Všichni tři. Mm-hmm. To je dáno. To je jasné. Ale ty jsi zoufalec, který chce žít a poprosí o pomoc nás tři. Takže chceš asi žít trošku víc jak my tři. Takže vy žít nechcete? Vy jste ti zoufalci, kteří mě následovali dva dny cesty. K němu jenom kleknu, abyste si zachránili svůj život. Mu takhle položím ruku na pusu. Ticho, Štěpáne. My jsme s nima mohli bojovat,
Potřebujeme, aby se nám netočila hlava, což se nám co? Točí. Díky komu? Bě. To znamená možná, kdybys nám dal ten zatracený protijed, dokud s náma ještě spolupracujou, možná bychom byli velice ochotnější a schopnější tě dostat zároveň i ven. Takže nás prostě teďkon, dokud je tady přátelská atmosféra, napoj tím jedem proti jedem a až nám bude hejho, tak ji dostaneme ven. Teďkon je nám fakt špatně. A já nechám tak jako, řeknu, jako, že jsem to musel hrát. Chápeme? Jsi zasekl, vole? Jo, já jsem tam trochu... Ale on se opravdu zasekl v tuhle chvíli. Přemýšlí. Tohle je situace, kdy on ví, on není hloupý. To asi už bylo trochu stanoveno. A dostává se do chvíle, kdy jediné, co mu zbývá, je zahrát takovou kartu, která ho udrží naživu o pár vteřin díl. Jakkoliv je to debilní. Já ti to můžu slíbit a my nelžeme. To znamená, dej nám protijet, vedeme tě odsud. Pokud skončím na šibenici, uvedu vás tři jako své komplice, kteří mi pomáhali otrávit tu ženu. Ví Bůh, že to, co já v životě dokázal, není tak jednoduché zvládnout v jednom. Člověk musí mít pomocníky a s vámi mě viděli. Tak na to myslete, protože já budu vašemu slovu věřit. To se takhle přitle tu ruku. Přijím rychle. Zase ji odendám. Tam. Ukáže na tu horu, co tam oni naházeli, ty kraviny. Hm? Myslím si, že oni nevěděli, co s tím. A dochází k ní a začíná tam se přehrabovat a po chvíli se k vám otáčí. Bojím se, že máme takový problém. Ti gentlemani, které vy tady takhle chráníte, a vytáhne jednu skumavku, která je rozbitá. A v další ruce má další dvě, které jsou v pohodě. Bojím se, že ti vaši noví přátelé stáli jednoho z vás právě život. A nebo to namícháš znova? Bez surovin, s rozmlácenou aparaturou. Však tady mají, ti kluci tady mají laboratoř, ne? Tak to můžeš udělat tady. To tak lehké nebude. Samozřejmě, že to nebude lehké, ty vole, co je v prdel den dneska fakt. Namíchání proti jedu na moje jedy. Můj osobní recept, a já se nerad chlubím, není jednoduché. A není to dělané tak, aby to oběť stihla za méně než 48 hodin. K čemu pak by ten jed byl dobrý? Dobře, ale máme dvě. Tohle není moje vina. Já měl pro vás připravené tři protijedy. Protože dej jim jsem to, věděl, dej, že dej mám to, prostě dej jim to, tři. Dej jim to, dej jim to, dej jim to. Opravdu. Dej. Takhle snadno by si se zbavil svého života. Ne. Já ještě tyhle. Býval. Jeden z nás musí z kola ven. Přesně tak. A proč? Nechci koukat na to, jak umíráte, to je jednoduchý. A proč? Proč? To jak víme, že potřebujeme celou tu skumavku, tak máme dvě skumavky, děláme to na každá, v každé bude potom tři čtvrtě, tak to musí stačit. Ne? Já jsem květinka, mě stačí málo. Když tak se na něj podívej, jak kouká. Když se usmívá, jak by vyhrál. Tak a, jako není potřeba, aby tady někdo z nás umřel. Bude stačit, když se vezme každý tři čtvrtě? Nebo ne, tři čtvrtě, víš, co myslím. Ta protilátka je vyráběná tak, aby neutralizovala jed, ale samozřejmě každý člověk je jiný. Každý organismus, každé tělo se chová jinak. Možná, když si rozdělíte ty dvě lávičky mezi sebou, možná to bude stačit všem a možná nikomu. Tohle to už jsme zkoušeli. Pracovali jsme s tím. A menší dávka protijedu
někdy zabrala, někdy nezabrala. Proto je teďka taková, jaká je. Aby vždycky zabrala. Chcete-li? Já. Je to cesta. Proč ne? Já se otočím na ty tři borce, na ty tři bratry. Jo. Hej, jo. Dokážete, víte, co to je? Ukážu jim to, je tu jednu lahvičku. Šlo by to udělat, keca, mluví pravdu, my bychom potřebovali tři, já máme dvě. Za všechno, co tady je, si můžete nechat. My ale potřebujeme tady. Bráko. Ukážete to uvařit? Jo. My tady namáčíme v podstatě kusy papíru do alkoholu a ještě do toho mícháme různé bylinky. Je to super, jako na mráčku. Ale tady tyhle z ty jeho pokusy, tak to je mimo nás, kámo. Jo, sorry za disturbation, jdu pryč. Disturbation a disrespect. Dá se to poznat, Štěpáne, nebo ne? Poznat, co myslíš? Jestli to někdo zabere. Dá míň. Ukáže to čas rychle. Na druhou stranu, není to tak, že bychom pak už mohli zareagovat. Není jak. Ale nechte se mýlit, já nemám žádnou radost z toho, že byste nepřežili. To, co vám říkám, je opravdu můj upřímný názor. Dva z vás můžou přežít, jistě. Pokud si to rozdělíte, můžete přežít všichni. Vy jste silní, jste válečníci, možná budete v pohodě. Ale pokud něčí tělo špatně zareaguje, nedokážu to odhadnout. Možná špatně zareagují všechna. Může se to stát. Opravdu nevím. Pokud chcete, můžeme vytáhnout tři zkumavky, rozdělit to na tři rovné díly a děj se vůle. A nejde to zředit s vodou, ať je toho víc? Jak jsem říkal, tohle jsou možnosti, o kterých vím. Rád bych vám vytvořil protijed, nemám nejmenší radost z toho, co se právě děje. Tři zkumavky jsem pro vás měl připravené. A v ruce má tu rozbitou. A nemáš ještě někdy nějakou skrýž? Tak blízko, abychom to stihli, nikoliv. Bojím se, říkáš, že se musíte rozhodnout. Problém je v tom, že čím déle čekáte, tím více jed propouští do vašeho těla. Kluci, já si poráda. Jako za stará. Okay. Jdem se radit. Já se zatím připravím pasti, pokud byste to chtěli rozdělovat. A ukážu to chatu, aby jsme měli jasno. A vy to uvidíte taky. Dok, tak to neukážu chatu. Takže... Pohodě. Kluci, když jsme byli mladší, tak jsme... Hodně jedli syrový brambory a některý z nich jsou samozřejmě jako jedovatý, takže já mám docela vysokou toleranci na tohle a já myslím, že byste si měla napít vy dva. Já si myslím, že by se směla napít ty. Já si myslím, že byste si měli napít vy dva, protože furt básníte o tom, jak budete okupovat brambory a stavit ploty. Já se tady honím za nějakým snem, který očividně nedoženu. Ale vy dva můžete... Či co? Pojď, dořekni to. Vy máte nějakou budoucnost, máte něco, za čím jdete. Já se honím za Bertramovým odkazem a chci být v 7. regimentu, ale jak si sám říkal, 7. regiment je mrtvý obyčejně. A vy dva máte prostě sny, potom co se nám nepodařilo být dobrodruzi, tady to, co myslím, víte, už aj blbě mluvím. Ty jsi výborná v bramborech, vypadáš jak brambora. Sorry. A ty prostě chceš opravovat ploty a stavět ploty. Můžete mít společně farmu, můžete mít společně podnik. Že vy máte sny, které se dají uskutečnit. No vy dva máte sny, já mám sny, tak se ním. Slouchej mě. Ty chceš být
válečníkem 7. regimentu. Já si myslím, že to je docela odpovídaj, možná nereálný, ale přesto sen. A ve skutečnosti je tam válečník, který mu se podařilo přežít i po boku Bertrama, což je jako velmi těžký úkol. A prosperuje a řekněme, že asi spokojený. A to je tvůj sen a asi se za ním nějakým způsobem ženeš. Já jenom utíkám, víš. Já jsem si myslel, že když uteču z domova, budu prostě světoběžníkem, takže si najdu klid a nebudu muset dělat ty ošklivé věci a ty bojové věci a šermovat. A podívej se, kam mě to dostalo. Jsem zase tady prostě, jako kdybych byl doma, jako kdyby mě nechali narukovat do armády, zase po boku těch svých podělaných šermířských bratrů. A stejně jsem zase skončil, i když jsem opravoval ploty někde v nějakých bojích. To přece nejde, tak asi se předtím utíkat prostě nedá. A boží, ty máš svůj sen a seš výborná v okopávání brambor a měla by se s tomu vrátit a najdeš si někoho, kdo prostě ocení všechno to, co dokážeš místo toho, aby prostě si sehnala za lidma, který tě odsoudí jenom kvůli tomu, že vypadáš jako brambora. Ale na tom není nic špatného, rozumíš? Je v pohodě být brambora, protože okopávat brambory je bezproblémový. Kdyby neexistovali lidi, co okopávají brambory, tak nikdo nežije. Prostě ty bohatý lidi a ty šermíři a ty šlechtí za to vůbec nestojí, věř mi. To jsou prostě jeden velký blbec vedle druhýho. Oni sice možná dobře vypadají, ale kdybys viděla, jak prohnilej je vnitřek, to bys ani nevoloupala. Mám boj se život. Hlavně nesmíš umřít jako stará pana. Taky, no. To bys přece nechtěla, že jo? To by bylo smutné. Že prostě ty máš uvnitř prostě hrozně moc života ještě a to z tebe vyklíčí a potom z tebe fakt bude ta polívka, jak jsem říkal a prostě vím. Já tomu věřím taky, bože, ty bys neměla darovat svůj život. Krásný slova, hezky se poslouchaj, ale už jsem prostě, už mi bylo 30 a už jsem zazený téma. Ta moje cesta už pomalu končí a už teď ani nemůžu, už ani nebudu plodit, víte co bez tak, protože to stáří, takže já si myslím, že možná vy dva mladí junáci máte ještě víc před sebou než já. Víš, kolik mě je let? Brambory v nebi. Víš, kolik mě je let? 40. Vypadáš mladší. Dík. Bude těma očima. On nemá takový živý. Bude ono. Ej, já, jak říkám, to je... Tohle nikam nevede. Musíme se rozhodnout. Buď budeme riskovat, že umřeme všichni, když si to rozdělíme, anebo si zahráme starou dobrou páku. Takhle to nemůžeme rozhodnout pákou. V tom případě budeme riskovat, že umřeme všichni? A tak když každý z nás chce umřít, tak proč bychom to nemohli riskovat? Tak pojďme riskovat, to je dobrý plán. A to je přece hrozně hloupý, nemůže umřít prostě, takhle umřeme všichni, to nedá vůbec žádný smysl. A nebo nikdo, samozřejmě, to je taky... Štěpáne, ty tady nejseš vůbec do toho, nekecej. Tak on se tam dál baví s těma týpkama. Jste si opravdu jistý, že byste se obětovali za nás další dva, každý jeden? Asi jo, jako všichni, dnešní doba je taková strašně negativní, už to tady nebaví. Ježišmarja, my vypadáme jako klub sebevrahů. A celou tu dobu, jak jsme se jenom hnali za něčím a nic se nám nedařilo, možná to bylo znamení, že prostě už pro nás není místo. A jestli... Podřezali žili všichni navzájem. Ne, tak to nejde, prostě má zase se uklidněte. Já jsem, teď jsem říkal, že máte v sobě spoustu života, vy jste mě vůbec neposlouchali. Jestli... Osud chce, tak to přežijeme a naplníme své život. Víte, co bychom mohli udělat ještě? To nás nenapadlo. Kdybychom prostě vzali jednu lahvičku prázdnou a zamíchali je a prostě dali to náhodně. Já si myslím, že prostě riskovat všechny tři životy je hrozně hloupý. Jakože na tajňačku. Jo, že prostě uděláme tři lahvičky, jedna bude prázdná a dvě budou plný a vytáhneme si to náhodně. Tím pádem, pokud každý chceme obětovat svůj život za ty další dva, tak to bude hrozně spravedlivý. Nemusíme se tady přemlouvat a prostě... No ale tak to bych tu dělal to ještě jinak. Určitě bychom měli dát do té jedné lahvičky aspoň vodu a vypít to tak, aby jsme nevěděli, jaká je tam tekutina. Zase, ale pozor, zase když budeš vědět, že umřeš, tak si pak můžeš sebou vzít Štěpána. Všichni by se měli chovat, že umřeme. Štěpána se nezabijeme, ne? Jako, co si myslíte? Jako, mně by zase přišlo, že potom ti dva, co přežijou, tak by si mohli nechat čistý svědomí. Zatímco ten, co umře, tak prostě už je to jedno, že jo? Eruna, takový svědomí. To asi pravda.
Zabijem ho tak či tak. Pravda. Přesně tebe udělal Bertram. Jo, tak to vypijem najednou a pak ho prostě zabijem. A schováme ty skrinky, ať nevidíme kdo. Tak. Vyhraju všichni. Jo? Byla to dobrá jízda. Bylo mi s vámi dobře, ale svět se zkazil. Všechno se zdražuje a... To mě štve. My už na to nemáme. Nikdo naši práci neoceňuje. Ty mladý dneska, to mě fakt štve. Musíme si ale slíbit, že ti, co přežijou, tak prostě nebudou bojovat. Vůbec? No, já vlastně nevím, teď je to jedno. Tak pokud přežiju a budu chtít za svým cílem, tak bych neměl kam jít. Pravda, ty když si pojď za svým cílem, tak... To asi říkal na ten způsob, že umřeš ty, já nebudu bojovat, nějak jsem se snažil přesvědčit sám sebe, ale... Jsme si jistí, že chceme umřít? No nechcem, tak co máme dělat? Už jsme se rozhodli, pojďme to už jenom dodělat, protože teďka začínám být jenom slabší a slabší. Jo. Šance, že když to vypijeme každý jenom část, takže umřeme všichni, je prostě vyšší, než to všichni přežijeme. To říkal sám, možná to někdo z nás, možná to někdo vydrží, jenomže když si to spočítej, to je ta matematika základní, o který jsem předtím mluvil, že jo. Prostě jo, když každý bude riskovat, tak prostě je velká šance, že aspoň jeden umře, ale určitá, že dva a z toho skoro nějaká, že i tři. Ta šance, že neumře nikdo, je hrozně malá, to znamená, jakoby, zachráníme dva životy. A jak vyčekáte ta šance? Podle čeho počítáš? Nevím, ale on vypadal, že nám se do toho nechtěl pustit, když si na ně koukal. On říkal, že jsem hrozně nešťastný. Jo, ten je určitě nešťastný, ale celou dobu nám lže a dal nám ten jed, kámo, myslíš, že jako, víš co, sedu na Štěpána, normálně se otáčím, useknu hlavu. What? Jo, normálně se otáčím, na srnosti obseknu hlavu, pokud se nebrání. To se asi nebrání, no. To se asi nebrání. Mám si hodit? Ať si, no. Okay. Já jsem hodil blbou kostku, sakra. A hodil jsem desítku. Ten útok je přesně za 16 plus 1. On má jeden život, že jo? Vy jste ještě nespali po meduzách. No. On tam stojí a teď vidí, že s těma bratrama něco řeší. Dokonce vidí, že spoza záhybu svého pláště vytahuje další měšec, který celou dobu měl. A snaží se s nima dojednat nějakou věc. A teď vlastně ty ses otočil a on se otáčí. Tak vidím, že už jste... A najednou jen tak jako št. A ta hlava dopadla na zem a odkutálala se pryč. To tělo ještě chvíli stálo. Dokonce i ty ruce ještě dojeli jakoby to gesto, jak s tebou jako chtěl mluvit. Že ty ruce ještě udělali to gesto, pak se chvíli ještě tak jako cukli. A pak se to tělo svalilo dolů. A ti tři úplně... Jo, jo, hej, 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 easy, dobře, v klidu, kámo. Uklidníme se, uklidni svoje koně. Já jsem absolutně klidný. Nevěřím mu, nemluvím k těm třem, mluvím k těm Boží a k Cecilovi. Nevěřím mu ani slovo. Rozdělme to do tří lahviček a napijeme se všichni. Nevěřím tomu, že on nám celou dobu lhal. Měl ještě u sebe měšec. Celou dobu si z nás dělal srandu a sám nám dal ten jed. Nevěřím tomu, on chtěl jenom, aby někdo z nás umřel. Já si nemyslím, že to prostě tak má být. Nebudeme se tady losovat, kdo umře a kdo neumře. Štěpán je mrtvý. Já bych to rozdělil. A pak, pokud máme umřít, tak umřem. Stejně. Zase já nevím, kurva, ale... To, co říkáš, vlastně není vůbec hloupý. Taková vražda. Seru na Štěpána. Štěpána zabil skoro všechny. Štěpána všichni hledali. Ještě za něho můžeme dostat odměnu, že jsme ho zabili. Kolhal nám všem, to je pravda. Pravda. Co vám říkal, kluci? Můžete nám to říct? Měli jsme takový deal spolu, že by nám dal ještě nějaké peníze a že by odešel. A kdybyste proti němu chtěli jít, takže bychom se nějak jako dohodli. Ale dobrý, my jsme v pohodě. Za jeho hlavu jsou prachy. Všechno dobrý. Berte si, co chcete z těch věcí. Co chcete si vemte. Dobrý. Tak vy jste to chtěli přijmout, jo? Ne. Já to viděl. Ještě to ani nedořek a už to lítalo. Už přišla karma.
Tahal ten měšic poza pásu. Tak. Chtěl nám ho ukázat, ale karma byla blesková. Chtěl vám ho ukázat, jo? Tomu, blesková. Uh-huh. Jste stejný sráč, jako byl on. Hej, takový disrespekt my si nezasloužíme. V klidu, kámo. Berte si, my jsme v pohodě. Jo? Jestli chcete alkoholové papírky. Vlastně jo. Ono, to už je asi jedno. Pojďme to smíchat všechno dohromady. Já bych to smíchal. Pojďme si hodit 3 skumavky, dáme si každý. Tak a vezmeme každý stejně, doplňujeme to vodou, dáme si tam jeden papírek, vypijeme to, sedneme si a počkáme, co to udělá. Budeme 2 dny sedět a veselit se, tak jo. Dobře no. Oni vám velice ochotně pomůžou vytáhnout čisté skumavky, že jo, rozlijou to jako fakt jako na pána, dolijou to vodou, teda i ten papírek vám tam teda dají, když jste si ho vyžádali, protože... Protože by to bylo horší, že jo. Dejme si do toho protijedu piko, ono to přece pomůže. To nemůže být horší už. Dobře no. Ještě papírek jako na potom, jo? Protože když začneš zhoršovat, tak se chceš vopít. Počkej, chcete ho do toho nebo ne? Ne, potom si ho dáme. My si pak dáme 2denní party, protože budeme mít hrozně peněz teďko. Uh-huh. Tak jo, rozdělili jste si to do 3 skumavek? Někdo přežije třeba. A pijete, jo? Tak. No. Dálo se. Protijed byl distribuován. Vypili jste ho. A co byste chtěli dělat teď? Teď jdem kalit, kamo. Takže nejdřív se podíváme po těch drahých věcech, co jsou tady. Jsou to většinou jako specializované věci, skumavky a tak dále, jakoby zdobené sklo, tvrzené sklo, tyhle ty aparatury, má to svoji cenu samozřejmě, všechno má svoji cenu, když víš, kde to prodat. Štěpán měl u sebe druhý váček se zlatem, což tak. Jste věděli, ten je to váček se zlatem, jako je tam dost zlata na to, abyste jako třeba 2 měsíce žili normálně, 2 týdny dobře kalili. A já vezmu tu jeho hlavu a donesu do městské stráži. OK. Pytel, abys... Jo, jasně. Tuhle tu část teďka asi trošičku fastfordnem, kvůli vančotu. Za hlavu Štěpána získáte další odměnu. Opravdu na něho byla vypsaná odměna tím šlechticem. Je to spousta říšských mincí. Šlechtic opravdu neoceňuje, když mu travič zabije ženu. To jste zjistili, že to není dobré. Takže spousta zlata. To zlato, co jste si odnesli z dílny, je taky vaše, protože ti 3 kluci byli dost chytří na to, aby věděli, že nemá smysl se asi stavět mezi vás a zlato. A i to, co jste jim tam nechali, to, co podle vás nemělo cenu, tak to pro ně tu cenu má, protože oni s tím buď pracují, anebo ví, kde to udat. Takže vlastně kluci spokojení a vy spokojení. Jste ověšení zlatem. Nebo ověšení zlatem je silné slovo, jako nejste jako úplně šílení bohatí, že byste kupovali jako baráky nebo něco, ale máte jako, jo, máte prostě dost zlata. Ekvivalent třeba, kdybychom to měli převést do našeho světa, mluvíme třeba o tom, že máte najednou třeba 400 tisíc v ruce prostě, jo. Máte prostě na to, abyste jako přežili, zakalili, jo, je to prostě jako dost peněz. Tím pádem bych to udělal tak, že vzhledem tomu, že jsme předpokládali, že možná někdo jedno z nás umře, tak třetinu, což by byl podíl toho člověka, co by umřel, tak za to prostě budeme 2 dny kalit. Pokud někdo z nás, pokud někdo umře, tak ten zbytek si rozdělí prostě ten zbytek, pokud přežijeme všichni jenom dobře samozřejmě. Dobře. Já si koupit novou motiku, protože chci umřít s tím nejlepším náčiním. Jo, tohle s těma penězma není problém, koupíš si krásnou motiku, která už není rezavá, jako to by se okopávalo. Jo, to je bojí. Není tady i plastický chirurg? Že byste ještě rychleji spravili face. Já bych si chtěl koupit kus hradby. Jen mě zmlaďte. Takhle, vy jste otráveni celý den, to znamená máte zhruba 1 den života a no, tak ten den prostě propaříme. Potřebovali i jako trošičku si zdřímnout, spali jste 4 hoďky. Já půjdu do bordela. Kdo má spát, sakra, když už má umřít. Žádný jo, jdem kalit. Bude, to je dobře. Boží teda míří do nevěstince. To je takové to, když Boží přijde do nevěstince, ukáže si na chlapa a s jejich charizmou zase jedna, určitě víš co, úplně ti chlapi bude. Dám mu 10 zlatých. Jedna. To je jedno, já mu dám 10 zlatých tomu borcovi. No, to je jedno, ježišmarad, ať jsme všechny. Ty mu dáš 10 zlatých, on úplně.
Abych jí zasypal 20, chlapama prostě. 20 zlatých, 20 zlatých. Dáme 20 chlapů. Tak jako... Já bych jí koupil všechny, co tam jsou prostě. Tam bylo krásné, když ona prostě do toho nevěstince vešla s tou charizmou jedna. Jak ti chlapi zmizeli? Jak když prostě hodíš kamen mezi holuby, víš co? A pak prostě postupně, víš, jak byste vytáhli ty peníze, ukázali jste, že máte prachy a ta bordel máma je prostě vytahovala, víš co, jeden schovaný za židlí, jeden víš co za barem a tak prostě vždycky vytahovala poschovávané, úplně pojďte, tak se nestýďte, kluci. Takže tahle část problému je vyřešená. Boží, teda pokud by měla umřít zítra, tak neumře v tom stavu, ve kterém umřít nechtěla. Možná, jestli by šlo, že by tu hlavu třeba šla vrátit jako Boží tomu šlechtici, že by si zkusila i na něj hodit? To je možná, jo, jasné. Potom ale to, tam ne... Po nebo před tady tímhle řáděním? Jedno, potom. Pak nemůže, tak asi teďka nemůže chodit, bych řekl trochu. Tak, co dělá takový Jan? Jan bude určitě se tam podporovat Boží, až to všechno proběhne. Tak si myslím, že prostě budem kalit. Takže prostě party hard. Jo, party hard. Tak jo, ve městě se doptali na nejvyhlášenější krčmu, po tom, co jste se prostě v tom nevěstinci vyřádili, až prostě hamba, tak jste přišli do té krčmy. Jídlo, co měli, to nejlepší jste si objednali, pití, co měli, to nejlepší jste si objednali, pilo se, byla zábava. Tím, že jste rozhazovali peníze, tak lidi chodili, tančilo se na stolech, muzikanti přišli, že jo? Kde jsou prachy, tam je zábava, tam jsou lidi. A vy jste nešetřili. Takže ta kalba byla opravdu jako... Nezažili jste nic takového v životě, nikdy. A bylo to úžasné. A úplně vyčerpaní, ožralí, uspokojení jste prostě padli, že jo? A pak přichází ráno. A ráno na hradbě budeme sedět. Jakoby ta krčma, je úplně zničená. Prostě někdo visí na lustru ráno, víš co, úplně ten lustr se ještě houpe, tam prostě ten člověk visí, ještě zvrací u toho další lidi pod stolem, na stolama, jo. Fakt jako byla to kalba úplně jako století. Sedíme na hradbě a koukáme na východ slunce. Přesně tak. Jo, až takhle, jo. A vy sedíte teda na hradbě, vychází to slunce. A já teďka budu potřebovat 3 hody na odolnost, včetně výdrži. A s chatem jsme se shodli, že rozumná past je 11. Včetně. To znamená, kdo už hodí 11, je v pohodě. Takže ještě jednou, odolnost a výdrž je kolik, si říkal to? Výdrž tvoje je 3. Odolnost nevím. 2. Takže máš 5. Potřebuješ hodit na kostce alespoň 6. Budeme špinglovat, nebo to budeme hrát správně? Ne, nechám to na vás. Je mi to úplně jedno, já to nevidím. Řekněte mi, jestli vaše postava přežila, nebo ne. Já si hodit do chatu. Do Discordu. To se dá? Hodit do Discordu? Můžete, no. Já nemůžu se na to dívat, ale teda... Do Discordu to nejde, vole. Já mám plus 6 výdrž, takže... Takže tobě stačí 5. Mně stačí 5. Nic, asi hodím normálně. To je tady. Já mám 9 na kostce, plus 5, 14. To ti stačí? A fakt jsem ji hodil. To nebude vidět. No, ti věřím. Stačí mi 5, jo? Tobě stačí 5, no. A Flow s tím, jak hází, tak si myslím, že ani nemusí házet. Vojta má co? Ice Maiden říká Artemian Roll 10. Pěkně. Nice. 24. A co taková Boží? Má strach. No, ty jsi to hodila, že? Boží zavře oči a se sune se k zemi. No. 2 na kostce. My obejmeme ještě za ramena. Stala jsem věrna svému házecímu. Ale zažila nejlepší den svého života. No, radši nečtí čet, no. A vy jak tam sedíte, že jo, na té hradbě a koukáte, že jo, teď jste vedle sebe a ona jen tak jako ti položí někomu z vás na hlavu na rameno. A vy tam sedíte, pak vám to tak jako asi pomalinku přijde, že vám to dojde. A sedíte. A kamera pomalu odlétá.
od Dolanky. A tak no, dámy a pánové, takhle nějak to vypadá, když necháváte chat, aby vám vymysleli zápletku. A jo. Musím říct, že nápad, že proti jedu bude o jeden míň, přišel od Žáby, takže poděkujte Žábě. Dobrý. Je to dobrý závěr, jakože tomu je to, dává. Je to pěkný plot twist, mi se to líbilo. Jakmile to napsal v chatu, tak jsem věděl, že tohle musíme zahrát. Je to super, no. Já jsem jednou to řeknu už tak jako náhod, taky vlastně tady s tou myšlenkou to bylo super. Jsem nechal jednou hráče vytvořit si, řeknu potom, jindy. Můžeme ve finále teďka udělat si nějaké rychlé sumary. Já jenom pro ty lidi, kteří teda viděli vytváření toho příběhu, tak asi víte, že zmizelo masožravá kytka s vesničanem, že tam jsme vůbec nedošli, to bychom hráli do půlnoci. Zmizeli vlastně vrazi v první krčmě, protože jste vyrazili hned. A přiznám se, že jsem zapomněl několikrát ověřovat hod proti jedu. Měli jsme házet dvakrát denně. Vlastně hodili jsme dvakrát, takže vlastně asi dobrý. No. A ještě jsme vynechali, ne, některé věci jste udělali rychleji, než jsem čekal. No. Třeba s městskou stráží jste si poradili jako rychleji, než jsem si myslel. A tím, že vlastně odpadla bitva v krčmě, odpadla městská stráž, tak to bylo relativně rychlé. No. Takže za mě dobrý. Mě to bavilo, já musím říct, že jsem velice rád, že mi chat pomohl tenhle quest vytvořit, protože už když jsme ten quest spolu dopsali, tak jsem měl pocit, že to bude pěkný příběh, že mě to bude bavit. A jako bavilo mě to ve vašem podání, bavilo mě to s vašima postavami, protože jsem vůbec nečekal, že budou ty postavy takovéhle jako specifické, zvláštní, nehrdinské v podstatě. A musím ještě za sebe říct, že jsem se nejvíc obával toho, že mi na začátku nevypijete ten jed. A nakonec to byla moje nejmenší starost. Takže jo, mě to bavilo. Bavilo mě to s každým z vás, každá vaše postava mě bavila. Takže za sebe můžu říct, že za mě cajk. Teď mě můžete roztrhat vy. A Vojta blbě čumí už, tak Vojta nebude bavit. Už vidím, že je na strany. Já začnu. Ne, mně se to moc líbilo. To přišlo jako super. Jako one-shotový pěkně. Přemýšlím, jakoby, co bych jako k tomu řekl, když musím ukládat dojmy, že jo, no, taky jako, že člověk na té straně, která jakoby má vypíjet ten protijet, tak je to samozřejmě najednou trošku jiný, než když ten má protijet podávat. Ale myslím si, že mě teda strašně bavilo, jakým způsobem jsme se chopili těch jako věcí, co nám padaly do cesty. Hrozně se mi líbí, že jsme si sedli jakoby v těch věcech toho, že jsme to všechno chtěli řešit hrozně nenásilně. Už od těch trpaslíků, že jo, který jsme se prostě rozhodli jako na úkor Štěpána prostě poslat pryč a vlastně ufňukat je k smrti. Ačkoliv jako to vlastně nebyl vůbec náš cíl, že jo. A i potom včetně potom kolem těch stráží i s těma klukama vlastně jsme to všechno snažili se řešit tak, aby jsme nemuseli házet na boj, přestože jsme všichni válečníci. Takže to mi hrozně pěkně sedlo. A vlastně se mi i líbí, že se ty postavy jako shodly na tom, že vlastně každý měl asi důvod, proč jako chtít i nechtít jakoby položit ten život za ostatní. A já si myslím, že to rozuzlení, který z toho potom vypadlo, tak mi přijde, že je pro ně jako pro všechny takový v uvozovkách jako příjemný a přijatelný, protože vlastně do toho šli spolu, což tě potom jakoby ospravedlňuje jít se aspoň trochu jako líp, než kdyby fakt jako se někdo obětoval jako kor, tak ten zbytek by z toho plně byl hrozně jako v hajzlu. Takže tak, no. Třeba jako hrál se mi výborně se všema, jako jak teda Flow, tak Michal. Já si myslím, že tady tam jako tam ta energie je cítit a i tam prostě cítím po každý. No a ty jsi prostě dobrý PG, já to říkám pořád, že jo. Ne, jako vážně, já si myslím, že že to stvárnění toho příběhu, který jako předkládáš, tak je prostě fajn, mě to sedí. Jsem říkal několikrát prostě, já kdybych měl hrát dlouhodobou kampaň, tak si asi neumím představit moc PG, se kterýma budu ochotný. A jsi asi jako jedinej, no. Srdíčko tady je. Tak. Michal to chce nějak zhrnout? Já bych nechal první Flowy říct něco a pak já bych řekl. Ok. Já moc děkuju. Jednak se teda omlouvám, já jsem dneska na Ibelginu, takže já jsem se strašně jako pomalu chytala a bylo to pro mě trošku náročnější. A já jsem se dala na Ibelgin Cider, takže je mi mnohem líp. To je vždycky jako dobrý řešení. A víš, jako když žiješ naposled, jako poslední den, si můžeš základně Belgin na svět. Ale
Je to vždycky jako takový jako nezvyk hrát s novýma lidma, protože vlastně my jsme se tady s Michalem dneska potkali. Ale jinak s klukama už jsme něco hráli, ale moc děkuju za příležitost, prostě vy jste zkušení boys, což je skvělý. A některý momenty byly fakt úplně úžasný. A já prostě vždycky fakt mám hrozně ráda hrát s novýma lidma, takže jsem jako třeba i moc ráda dneska, že jsme hráli s Michalem, protože každý vždycky úplně každý člověk je tak strašně jedinečný v tom hraní, to je úplně, úplně kouzelný. A když se začalo ukazovat to jeho, jsi tak negativní, a přitom byl prostě sám tak jako strašně negativní tím způsobem, to bylo prostě strašně, strašně tipný, a nebo Vojtovo řešení toho, té otázky s trpaslíkama bylo prostě úplně epický a pak to absolutně zabilo, když je ty začal brečet za ty trpaslíky. A ten závěr je samozřejmě hlavně pro moji postavu takový krásný melancholický, že na to budu vzpomínat, že ten východ slunce na hradbách po nejlepším večeru na světě s kamarádama. To je skvělý konec. To je příběh, na který budu vzpomínat moc ráda. Děkuju. Cool. Já s Jitým je přivedl k drečáku, to všichni už tu historii známe, takže jeho příběhy znám a vím, jak PJ, takže já si to užívám a vždycky není nouze na věci, které můžou překvapit a které nejsou třeba jednoduché. S Vojtou, jasně, hrali jsme už dlouho. Slovy jsem hrál poprvé, jsem strašně rád, že jsme to zkusili, protože kluci samozřejmě říkali, že hraje dobře, já jsem viděl třeba ten fifth, jsem viděl, když jste hráli spolu a tak dál. Takže zase taky nový člověk, hrál jsem jim výborně. Myslím, že ty postavy jsme uchopili, nebo já jsem jim uchopil tak podle vás, protože Vojta mi napsal, že bude oprava spoltu, ty budeš okopovačka brambor. Takže jsem okamžitě viděl, že asi nebude nic jako to vážného, ale ono to nakonec vlastně vážné bylo, akorát uchopené úplně jinak, než by jsme asi byli hrdinové normálně, si myslím. Což je zase taková hezká změna oproti tomu, co se snažíme dělat normálně vždycky, že jo, skoro. Takže ono to vlastně bylo hrdinské, nehrdinské, ale nebylo to směšné, jako nebylo to vůbec nějak jako vtipné. Bylo to prostě takové, já nevím, takové fantasy, které jsme možná ještě nehráli takovým způsobem. Takže to bylo fajn, celkově příběh fajn. Postavy si sedly, zakončení zajímavé. Já jsem akorát ujel u toho Štěpána, už mě strašně sral, tak už to musel se ukončit. Já jsem myslel, že ho necháte žít, jakože uděláte nějakou gentlemanskou domluvu. Já jsem myslel, že jste nikdy nebylo v plánu. Rozumní a civilizovaní lidé. On nás otrávil, schválně. On nás zabil ještě dřív, než jsme vůbec s ním začali jednat. Jako. Já měl takže to, jako vůbec. Rozumní a civilizovaní. Já vůbec nebyli rozumní a civilizovaní, ale on byl hajzl. A přitom vám jako nic moc neudělalo. Zabil, ještě než jsme se potkali. Jo. Nezabil, tak on měl protijet. Kdybychom řekli, že ne, že potřebujeme jít jakoby na svatbu někam a že prostě nemáme jako čas, tak jsme prostě umřeli všichni. Jo, tak vy jste na svatbu, vole, tak si chuj. Ale tak vy jste hrozně negativní, no. Štěpán to tak já myslím, že... No, tak my jsme to taky nemysleli zle tu hlavu, že jo. Nedostal náš koncent, víš, k tomuhle, to nemohlo dělat, to jako znásilnění, actually. My jsme udělali to stejný, že jo, my jsme mu prostě dali šanci přežít a on prostě jenom neuhnul, no. No, nedali jste mu jí moc. Já jsem se jenom protáhl s mečem. Tam a on se jenom otačil kolem svý osy, jak byl prostě vystrašený. To se bál, tak jsem se napřál. Štěpán se to nezasloužil. Chat píše, ale že kámo. Se to Štěpán... Ještě teda, čete, klidně hoďte, co si vymyslíte, jak vás to třeba bavilo nebo nebavilo, popřípadě co byste vypíchli, jaký moment vám třeba přišel dobrý nebo špatný. A já ještě k tomu musím říct, že tím, jak vlastně jsme dělali ten startovač dneska a milion dalších věcí, tak jsem fakt neměl čas na tu přípravu a spoléhal jsem na to, že si prostě pamatuju to, co jsme dělali v neděli. Jo? A pak už se improvizovalo. A musím říct, že tři hipopeři vařící mev, tak to jsem jako ve chvíli, kdy jsem začal s tím hipoperským žargonem, tak jsem těžce zalitoval. Ale pak už jsem si říkal, že už to musím udržet. To bylo skvělý náhodou. To bylo hodně dobrý náhodou. Skvělý na pohodu, no. Řekl, říkám, já jsem řekl tu větu a já úplně v hlavě říkám. Kámo, 50 lidí se dívá, proč děláš takové věci. Náhodou to bylo super. Jo. Tady píše ten druh Martin, že to bylo skvělý. Míša píše, že chudáci trpaslíci, což je bohužel pravda.
ten vlastně remix ještě... Ho Ho, co říkala Flowy, nebo co to bylo. Hey Ho. Ty paslíci. To se mi ještě hrozně líbilo, že jsme vlastně jako svým způsobem, mi tak přišlo, že z těch jako setkání jsme vlastně byli největší bouchači. Víceméně. Mm-hmm. Za všech lidí, co jsme potkali, ale proti nikomu jsme nevstáli ruku vlastně. To je skvělý. Jako vojáci by asi se vám uměli vlastně rovnat. Trpaslíci sice ne, ale bylo jich 6, takže jo. Ale jinak ne, no. Jako všechny ty bitvy by byly, každá z nich by mohla být náročná a nebezpečná. Což víme, že dračí hlídka občas jako dovede, kor, když můžeš házet 6, kolik chceš. Ale nakonec vlastně jste se všem bitvám vyhli, vy jste vlastně nebojovali, když pomineme meduzi. Až to okopávání kamarádů, tak to to šlo jako okopávání. To je ale jako fakt pravda, že my jsme vlastně, aniž bychom se domluvili, tak ani jeden z nás nechtěl fakt řešit nic násilnicky. Ano, kdyby nám Štěpán neupadl do té vody. A nebo nespadl na můj meč, tak to byl vlastně jediný problém, jediný jakoby bojový problém v uvozovkách byl Štěpán a meduzi. Jinak by se to vlastně, kdyby Vojta hodil dobře, já jsem totiž nechtěl na to přehazovat vícekrát, já jsem se poučil ze 4. série vlastně z vody a nechtěl jsem přehazovat, to znamená třeba byla tam situace, kdy Michal hodil málo na to chycení a vlastně mohlo by se stát, že třeba znova spadne do vody, jenomže to by znamenalo, že to celé budeme hrát znova a to už jsem nechtěl, protože by nás to zasekalo, takže třeba proto jsem zvolil to, že dopadl na vor a nabil si hubu a dostal to za více životu, to je trest za špatný hod. Ale zároveň už ta scéna končí, protože jsem ji nechtěl opakovat celou. Protože bychom se mohli zacyklit, což už jsme viděli ve 4. sérii. To je teda není pro vás, protože já vím, že vy si to asi uvědomujete, to je spíš takový můj jako poznatek chatu a těm lidem, kteří se mnou ten quest tvořili. Se dá dělat ještě jedna věc, pokud bys jako by byl core a fakt jako nechtěl to nechat jako projít, že ho prostě nevytáhnem, tak tam je prostě potom možnost, že jako píšeš, že řekneš, že už to nemůžou udělat znova, stejně, že to prostě nevyšlo a prostě čekáš, jestli ty hráči myslí něco novýho, to znamená v tomhle případě třeba já jsem byl připraven, že tam skočím taky, víš, jakože, že vlastně ta stejná situace už nemůže nastat znova, ta se prostě nepovedla, sorry, a pokud nepřijdete s něčím novým, tak ty postavy se prostě utopí, jako. Oni ty hráči s něčím přijdou, že jo, jakoby. Ale jako by v tuhle chvíli jsem se prostě rozhodl to potrestat, ten špatný hod tím damagem, ale posunout scénu dál. A spíš to zmiňuji jenom proto, aby ve chvíli, kdyby třeba někdo chtěl hrát tu samou nebo podobnou situaci, protože to topení se ve vodě, já jsem něco podobného zažil, když jsme hráli vzducholoď a lidi padali a různě se chytali a zase padali a bylo tam lano a furt prostě, že chvíli padáš, pak se chytneš, lezeš nahoru, špatně hodíš, zase padáš, zase se chytneš a jak bude bylo, že jo. Takže tyhle ty věci je super se z toho poučit a tak jenom jsem chtěl jako prostě zaflexit, že mám tenhle systém. Dobrý náhodou. Takže tak, já myslím, že jsme to asi dneska zvládli, že jsme to obsáhli. Jo. Tak ahoj, moc díky. Dobrou noc. Díky. Počkejte, nespěchejte, to trvá 10 vteřin. Mějte se pěkně, básně, připravujte si koutek na čtení. Zase odpojí, aby jsme raidli zase, ale... A pozdravte od nás Algernona. Můj. Vzlétněte. Už je pozdě.